Díky lidičky, já vás vítám teda u našeho skorohradní, skoro D&Dčka na Skorohrdinech. A jsme tady všichni, jsme dokonce všichni i na kamerách, takže nás krásně vidíte. Někteří z nás jsou osvícení, někteří ne. Někteří jsou ostříhaní. Ano, já ne. Někteří jsou ostříhaní, někteří ne. takže máme to takový jako skoro všichni všechno. Takže. No? Jsme multikulturní. Jo. A někteří z nás jsou i skoro na očkování. Nebo ty už... Ne, dotýká se toho, prosím. Ty už jsi plně. Já jsem... A ty jsi říkal, že tě to nebolí? No, tak samozřejmě, ale dotyky. A proč říkáš, ať se tě nedotýká? Protože nechci to riskovat, samozřejmě. Protože jsi strašná fňukná. Takže... Teď se nemám na dotyk. Mrkvička nám šel na druhou dávku dneska, já jdu v pondělí na první, takže... Jo. A pak neklepí furt na dotyk. Já vím. Je to citlivé, jak třeba já nevím. No. Psí ocas. Vážně. A jen tak kocourův třeba. Podem dělat, že jsme tohle neslyšeli, abych jako se tady mluvila dál. Já slyším cvrčky, jo. Takový to cvrčkání cvrčku. Jo, aha, tyhle cvrčky. Ano. Minatil tam hodně o Time to Flex čtvrtý měsíc, Time to Flex. No, takže... Pěkně ty. Takže tak a představa, která se asi nemusím, jsme tady fakt všichni, je tady Bert Terok, Aurora Verča, Abaddon a Andy a Mrkven. Teda Mrkven, Mrkev. Proč to máš podobný? Ale to je náhodnost, je čistě podobná jenom, nebo je zcela náhodná, tak? Jo, čistě podobná. Jo. Já to nevím, ale když chceš mrkev, mrkven a mrkven, mrkev, tak já si myslím, že je to úplně to tež. Ne, to jsou úplně dvě alternativní postavy. Aha. Úplně. Takže tak. Všechna podobnost je čistě podobná, chápu. Jako povídej něco. Mrkven není inteligentní, ale já jo, takže chápete, tam už je ten rozdíl. Očkej, já myslel, že mrkev je inteligentnější než ty. Mám dojem, že jsme se do toho zamotali. No záleží. Když jak máš 8 čem? Nebo 9, tak je to furt minus 1 celkově, to jedno. No, počkej, a proč je Andy opožděný s kamerou? Proč je opožděný? Nevím. Proč jsi opožděný? Halo? A si opoždil. Aby ses tam nechal opožděný sám mezi náma evidentně. Ne, Skype mi připadá, že je opožděný. Skype asi možná obecně, no. On byl vždycky taky pozadu. Vlastně. Já nevím, mě to tak nepřijde, ale dobrá. No nic, asi půjdeme na rekapitulaci? No nejdřív ještě, kde nás všichni můžou sledovat, kdyby se toho někdo na našich sockách. Tady na Twitchi. Jo. Především. No, máme YouTube, Twitch, sociální sítě, Discord, všude se můžete přidat. Za každé přidání vám stoupne jedno ego nahoru a když to přeženete, tak potom poletíte dolů, takže pozor na to, jo. Ale my to máme tak v normě, takže nemáme ještě ten TikTok, takže pojďme. Jo, počkej, i TikTok a OnlyFans tady máme vlastně, ne? No to právě on nemáme, to by jim pak moc stouplo to ego právě. Jo, takhle. By zažili ten hymn. Ještě, že jenom ego teda. Mm-hmm. Jinak na YouTube koukejte všichni jít hodit like a komentář pod každý video. Kdo hodí pod každý video, aspoň ten like a ten komentář, tak musí poslat Andy mu screen a on dá sub. Nevím si, jak to bude ten člověk dokazovat, ale musíš si to vymyslet. Taky dáš. Nebo stačí mě něco s Photoshopem. Tak já se asi kouknu, jestli to tam fakt je, že jo? Já myslím, že napsat ten komentář by bylo mi náročné, než to s Photoshopovat pod každý video. To asi jo! Ale nabídka je časově omezená, takže jo. A tak to video, ten komentář je snažší, ale... Prvních 10 volajících dostane pak speciální přístup k našemu OnlyFans. Jo, a můžete nás poslouchat na Google a na Spotify a na Apple, če? Mhm, rozhodně. Vím tam chybí pár záznamků, ale jinak je to pohodě. Jen trošku. Pár? Kolik asi tak? Nevím, podělal se. Ne, D&Dčko by tam mělo být všechno, abych nekecal, možná. Vůbec dáváš to tam? Jasně!
Jinak zapovězené země budou během zítřka, protože se tam nastaly technické problémy, takže během zítřka nebo neděle by měly být zapovězené země na YouTube. Prostě mrkev to posral. Nikdo mě neupozornil, že to je špatně. Tak to neměl předělávat, já bych tam jen neupozornila. Odpočet a to nemůžem nechat tak hnusný. No tak, klídek. Ty perfekcionisto. Už ty rybičky jedly, jsou tam u toho u chrámu nějaký rybičky. Já jdu skákat do ty vody. No dobré, já myslím, že stačilo asi zblbnutí, jedu na to, ne? Na blbnutí jsou děti. Dnešní rekapitulace udělám asi velice stručnou. Takže dneska to jako fakt jako zhrneme, protože v minulém díle se sice stalo hodně, ale ne tak moc, aby to bylo na půl hodiny. Nebolí, stalo se hovno. Dobře, nebolí to? Tak to bylo jen stota. Ne, ale to už bolí, jakože bolí. No vidíš to. Takže mrkveny nevyrušuj, nebo skončíš v moři. A... Je to zhrnu tak jako jednoduše, a co se stalo v minulých dílech bylo, že naši hrdinové vyřešili napadávání karavan na velké cestě, nebo vyřešili v rámci možností vyřešili, prostě celou tvrz vybílili od banditů a od zombíků. Zachránili bronzovou dračici, kterou jejíž mysl sužoval démon, nebo ovlivňoval démon. A vyřešili také kostěnou loď, nebo vyřešili. Vidíme, co ještě dneska se stane, ale pobili všechno, co bylo na kostěné lodi, vydali se s ní na moře, dokonce na lodičce přivázané za celou kostěnou lodí, která je unášela kam si někam do dály, do mořských dála. A celou loď prohledávali a zjistili, že loď žije, je živá, by se dalo říct, takže ji posedla nebo vytvořila duše rytíře z Anaurie, který si tak jako testně po ní stýská, proto té duši Abaddon teďka jako vypráví pohádky z dávných časů Aurenie. A zalíbilo se to té duši toho rytíře a ten je na své lodi, bere zpátky k chrámu v Domzové dračici. Mezitím vlastně jste se postarali i o barda, kterého jste našli na té lodi přivázaného, chudáka, úplně podvyživeného, vysíleného, který zpíval písně z domoviny rytíře. A takže teďka se vracíte do toho chrámu ve 3 hodiny v noci a uvidíme, co se bude dít dále. Pár pokladů jste i našli. Takže jste měli docela úspěšný lup, by se dalo říci. Takže tím pádem můžeme asi rovnou začít. Kam bylo to takové stručnější, uvidíme, jestli dneska vydržím dlouhodobě mluvit. Ale zatím je to dobrý den. Takže můžeme začít. Máme skoro 3 hodiny ráno. Blížíte se k chrámu Bronzové dračice a nechám to už na vás. Mm-hmm. My jsme vlastně měli krátký odpočinek. Já jsem teda zjistila, co je zač ten palcát minule. Mm-hmm. A ještě jsem chtěla, kdo si vzal ten divnou lektvar? Já taky, já mám u sebe ty divnou lektvary 3 červený. No, vidíš to. Tak to jsem taky zjišťovala, co to je vlastně. Chtěla jsem to nějak jako vykoumat. Očuchát a tak. Nebo chutnávala jsem to. Aha, já si to jenom v rychlosti najdu. Jo, jo. Pohodě? Myslím se, že ten červený, co jsem říkala, tak to jsou velkého léčení. Tak greater healing. Pěkně. V tom případě já dám, jeden si nechám.
Jeden dám Berdovi a jeden dám Abaddonovi. Jak? Tři mám. Tebe vylečíme, když tak neboj, teda vylečej tě. Oh, děkuji. Greater healing, která? Nevěř, hlavu mrkve, ne, jsou jenom tři a když tak, když bude potřeba, tak ti ho jeden z nás dá, to je... Samozřejmě. Neboj se, nenecháme tě umřít. Mrkvene. Ty žádný u sebe nemáš? Žádný léčivý lektvar? Musel bych se podívat do svého baťušku, pokud tě to takhle jako úplně zajímá. Myslím, že ten poslední vylil, ale nechci nic říkat. Já to zkusím vyšťourat, podívám se do svého baťušku a když se do něho podívám, tak mám přesně nula. Přesně cože? No nemám prostě! Já nemáš. Nemám! No tak já ti ten jeden dám. Vážně? Ten greater healing. Co s tím budu dělat? Nevylejvej to pokud možno na zem. Jo. Je to k vnitřnímu užití. Když ti bude blbě. Nevolno. Hodně blbě. Aha, jo. A můžu v tom třeba... Až budeš krvácet, to tak. A vařit v tom můžu? Když u toho budeš krvácet, tak si u toho klidně uvař. Léčivý guláč. Tady návem se to, já úplně palcáty moc nemusím, takže tohle není úplně věc pro mě a dám mu ten palcát plus dvojkovej. Palcát, hele. Ano. Ty ho nechceš? Já radši meče a tyhle zbraně. Ale to je jednoduchý, to prostě vemeš a jako takhle s tím někoho praštíš, naznačím na mrkvenu. To je v podstatě, to by... Jenom naznačím. Ne! Naznačím. Ujela mi ruka, plás. Ne, nevíme, jakou má schopnost ten palcát, možná mi prorazí lebku, to by byla fakt škoda. No to má palcát, jako proražení lebky, to by byl schopný asi i kdyby nebyl magický. Jo, ale možná se protáhne. A co já budu dělat s druhou zbraní? Já jsem celkem zvyklý na svoje kladivo. No přesně. Víš, to je takový... Tak plácej, dvěma zbraněma, to je jednoduchý. Mm-hmm, a ten štít bude držet v puse. Na zádech. Bude jako želva se otáčet záda. No, dál jsem ti ho prostě... Hele, jestli... To nechci ho, já no, fakt jako... Na plácáty pro mě nejsou. Tak já si to tak jako potěžkávám obě ty zbraně, zjistím, že ta druhá je fakt jakoby... Pořádná zbraň, ne nějaký obyčejný kladivo. Aha, takže torové kladivo je horší, jo. No ale není tak vyvážený, nedá se s ním tak krásně mávat, je takový už obouchaný, že jo. Já úplně vidím, jak ten tor tam sedí výstupu. S tím uchem u toho mráčku, jo, tak takhle, jo. To má bouchal, jak obouchaný. Nic, já jdu. To bylo zkušený dvakrát. Já vyrazím nahoru a jdu koukat, až se budeme blížit ke břehu, jakoby až budeme v břehu čekat. Tady dole už moc toho stejně nezmůžu. No ne, ale můžeme si tady rozdělat třeba piknik. Ne, co? Já už ti neposlouchám, já jsem odešla na... Já si seberu pár kostí z té lodi, ze země, co tam leží. Dají se sebrat, ne? Nebo to tam jako je nějak zapryskyřicované? Ty kosti... Ty tam drží jakási cizí vůle, takže... Já chci najít nějakou uvolněnou kost. Nebo něco, co tam... Cokoliv tam je uvolněného. No. Nejlíp kost... Třeba. Bere všechno, co není přibitý. Přesně. Kolik toho chceš? No, řekni mi, co tam najdu. Nebo... Ale celá... Mě zajímá ta kost nejvíc. Celá kost. Celá kost je z kosti. Teda loď je z kostí. No, taky nechci celou loď. Takže... nějakou stehenní kost tam najdeš. Výborně, to je nejlepší. Lidskou? No, jasná. Mňam, výborný. Dobré, beru. No, tak máš stehenní lidskou kost. Nesli v rukách. Mhm. Zatím. Ale nebylo tak jednoduchý, jako kdyby dostat, nebo ji zvednout. Nevadí, já jsem silný. A
Jako kdyby se furt jako, tak občas tak jako zavibruje, jako kdyby se chtěla vrátit do té lodi. No tak to je dobře samozřejmě, já ji mám v pytlíku. Uh-huh. Tak ti vibruje pytlík. Dobrý. Jo, já jsem spokojen. Jo, spokojený? Zatím. Doufám, že to bude vibrovat navždy už. Jo, mimochodem, víte, co je vtipný? Já jsem zjistila, že já bych to fakt reálně tu nádobu celou musela vylejt. Já bych musela vylejt celý ten galon vína na zem, asi. Proč? Jako asi. Proč jako? Kdybych chtěla to změnit na něco jiného. To jenom tak jako říkám takhle bokem. Mhm. Jo, to jsem se chtěla. You can use an action and name on liquid, blablabla, ne. Afterward, you can uncork the jug as an action and pour that liquid out. Up to 2 gallons per minute. Out. Co to znamená, že já prostě můžu vzít, musím to, jsem musela vzít ten jak s tím vínem, abych to vyprázdila a vylejt to prostě ven. Hmm. Což je to docela smutný. To je smutný, no, že prostě vlastně říkalo od vína, to je ale, ven. Aurora, to je naprosto výborný. Já to už tam nejsem, já jsem nahoře. Myslíš, že jsem nešel za tebou? Možná jsi šel, možná si nešel. No, samozřejmě jsem přejel. Z kosti v zádech. Výborně. Ne. Já tě ignoruju. Aurora. Já tě neposlouchám, já koukám ke břehu. Poslouchej, já vím, že mě naprosto ignoruje, ale vem si, že ten kýpel můžeme prodat do hospody, močit do něho a pak ho měnit na víno. Já ho prodávat nebudu, moje. Nebudem ho prodávat, můžeme ho pronajímat. Moje, ne, moje. Moje víno, moje pivo, moje cokoliv, co se tam dá vytvořit. No to jedno. Mimochodem, cítila jsem v tom i nějaký smrad nějakýho jedu, tak bych si dávala pozor, jo, mrkve, ne? V čem, v tom kyblíku? Na to, co říkáš. Mhm. Já ten kyblík nemám. Ty ne, to je právě. Ale tak jako se usmíju škodolivě. Nepobírám. Ještě jedna otázka, mrkvene. Na co máš doprčit tu kost? Abych zbohatnul. Myslíš, že ti někdo koupí kost? To není kost, ta vibruje. No počkej, ale aby se nezlobil ten zakletej tady, když mu sbíráš loď. Kdo mi to tu loupe kostičky? Hele, můžeme to udělat nějakou soutěž, že vezmeme 5 kostí, každý bude jim, nebo 4 kostí, každý bude jim směrem ve světě někam to zakope a pak to bude muset někdo najít, a kdo to najde, tak vyhraje nějakou cenu. Třeba. Já mu dám pohlavek. Ne. Mm-hmm. To bolí, Aurora. Já jsem ti dala jemný pohlavek, aby tě to tolik nebolelo, tě to tak jako štíplo. Jen ti to štíplo lehce. Víš co, já si vytáhnu. Kašlu se na toho namrkvená, vytáhnu klubíčko a hodím ho Birdovi. Pojď, jdem si hrát, jdem si házet. Klubíčko. Vážně si chcete hrát na tyhle lodi? Vypínám mrkvená a jdu se starokovat klubíčkem. Mezi tím, co vy si hrajete s klubíčkem, mrkven tam takhle na vás nevěřícně kouká a vládem tam vypráví svoje pohádky, tak se opravdu přibližujete k chrámu bronzové dračice, už to vidíte, celý potemnělej. Jenom takový jako z jednoho okna, tak jemně plapovala vnitřní ohniště. Aby na nás nezačali střílet těma balistama a katapultama. No právě no, právě. No, tak v tom případě já schovávám klubíčko. Vytáhni vlajku. A vytahuju louči. Vlajku neuvidět, děti tma. No a co jako? Vlajku nemusí vidět, že jo. Když to já vytáhnu pochodeň a rozsvítím ji a začnu si tak jako mávat ve vzduchu, jako aby viděli světlo, že asi jako by nepřátelé by asi úplně nemávali, jen tak jako pochodní ve vzduchu. Mm-hmm. Vlastně vidíte, že i ta moře je teďka jako kdyby má vyšší hladinu než předtím, než když jste vlastně šli na tu loď spát, jo, takže opravdu jako moře stoupu. A ten chrám, když dám. A vlastně je to zatopené až do půlky toho schodiště, co tam jako kdyby bylo. Zvedla se voda. Jo, to jsem říkala.
Je příliv, no, tak. Mm-hmm. Ano. Ano, vám tam dám ještě noc. Pero. Míň, jak to ne. Tak. Mrkven svítí. Yes! Tak já mám pochodeň, že? Takže kam připlouváte? Zevnitř nevidíte nic, žádný pohyb nebo takhle, takže... Jste tak nějak, aby se dalo aspoň trošku rozumně vidět, co už jako... Aby jsme neplavali. Prásk. Jo, já jsem... Ale, ale když budeme zpívat, tak je to v pohodě. Mm-hmm. Já se tak mimochodem, kam jsme dali toho barda, my jsme ho nechali dole, nebo jsme ho vzali sebou nahoru? Jste ho opřeli dole někde, takže... Tak já se vydám, nebo Birde, zajdeš pro toho barda, dostanu ho co nejdřív pryč z té lodi. Bude potřebovat odpočinek. Mhm, zajdu pro něj, snad už se bude cítit lépe, tak jsme mu dali najíst a napít. Mhm. Jo, on jako neprotestuje, jde normálně s váma, nahoru je takový jako ještě už trošku ospalejší, protože je noc, takže mm-hmm. jako je takový omámenější, ale jinak jako neprotestuje, je docela rád, že s ním hezky zacházíte a že ho vlastně dostanete do bezpečí. Mhm. Řeknu těm v chrámu, ať se o něj postarají, jo, měl trošku těžší období. Když se vlastně dostanete do toho chrámu, tak jako ostatní všichni vás tak jako vítají, snaží se jako hnedka, jak vidí toho barda, tak hnedka ukládají a prostě starají se o něho, dávají mu napít, najíst a i vám nabídnou jídlo, pití a samozřejmě jako kdyby tak jako najela. Já člověk má tu paměť malou. A tak to samozřejmě s váma hnedka chodí. A co mezi tím teda Abaddon? On je takovej zmlklejší dneska. No protože já jsem tam s ním povídám mu akorát dole, že jo. ale když teda doplujeme, no tak přijdu za ním. Jak dokončím, to jsem jako povídal. Kouknu se na něj a říkám, no. A teď je na čase, aby ses tam vrátil do místa, já jsem ti právě teď popisoval. O, navrátím se rád. Těch míst. Dobrá. Prvně tedy pokusím se zrušit vazbu, kterou máš s touto lodí. A zkusím asi ten Dispel Magic, no. Já bych teda ty klipnul, ale já mám černo. Není nárok. No, já mám černo ve Foundry. Já mám černo ve Foundry. Ale to je jedna. Já si to hodím sama. Jo, hoď mu to. Chceš to na nějaké úrovni? Na poslední. Zatím jenom na třetí, uvidíme, co se stane. Já s tímhletím Abaddonu je chtěl jinak pomoct, tak tam asi jsem ještě s ním, než jsme odvezli toho. Mm-hmm. Jakože asistovat mu nějak. Už to jsme mohli odvíst já s Mrkvenem, že jo, už to už jako v pohodě, že jo. O. A... A... Ty vlastně jak to kástíš? Tak... pardon. Dobře, a ty jak to kástíš, tak prostě absolutně nic se neděje, jo, jako cítíš, že prostě to kouzlo si sice pronesl, snažil se to udělat jako co chtělo, ale nic to neudělalo. Je to jedna z věcí, které jsem se obával. Nějaký další nápad máš? Nápadu mám spoustu. Sire, vydržte chvíli, já dotknu se a začeru na něj identify.
Respektive předtím si vytáhnu perlu, co jsem dostal od Aurory. Ale jak jsi, že ty jako cítíš tu nekrotickou magii z něho, ale víš, že to prostě není přímo jako magii spoutany. Já si myslím, on to i sám říkal, bohužel zdá se, že měl větší pravdu, než si sám myslel. Zdá se, že to není kouzlo, které ho to drží, ale vložení prokletí. Což spadá spíš pod tvůj obor, řekl bych. Mhm. To byla věc, kterou jsem chtěl teďka právě zkusit. Já si k němu kleknu. Ale hádám, to je ten... To je to brnění vlastně na zemi, že jo? Ano. Se k němu kleknu, dám mu na... Jo, to brnění, no. No, dám mu na, nějak, na rameno ruku a zkusím začarovat odstranění kletby. To je blbý česky. Remove curse. Odstraň kletbu. Odstraň prokletí. Zkusím. Jo. Pardon. Ale ty jak jsi řekl, tak na to šaháš, na to brnění, tak sice to brnění vlastně pod tvou rukou začalo se stahovat do té lodi zpátky a samotné brnění prostě tu kletbu nemá. Mhm. Jo, prostě vy vidíte, jak to brnění jako se víc a víc stahuje do té zádi. Kolem něho se skupují kosti a za chvilku prostě z toho brnění absolutně nic nezbyde a vidíte tam prostě obyčejnou záď lodi, která je prostě poskládána z kostí a kovu. Mm-hmm. A když teda místo brnění zkusím... Affecting one creature or object. OK, zkusím to prostě na tu na ty kost, tu loď, jo, samotnou. Možná to světlo, které Aurora tak upálilo. Hmm. No, Sirius si tady ještě. A nikdo ti už neodpoví. Aha. A vy pomaličku. A vy pomaličku cítíte i pod nohama a tlapkama. A že ta loď se začíná pomalu pohybovat. Že by už byl na cestě. To je otravný chlap, skutečně. No jdeme nahoru, cestou to zkus na tu loď, zkusíme to již takhle na to světlo, už mě moc nenapadá. Tak na tu loď jsem to udělal už tam dole, když to je, ten armor zmizel. Nebo se sáknu. A... Vy vlastně jako kdyby i cítíte, fakt jako, že jak vycházíte nahoru, že ta samotná loď se začíná i pomalu potápět. To stihneme. Jsme tady tak blízko. Běžíme. Jo. A já si cestou proměním na Asimara, čapnu běda za brnění a vytáhnu. Nechceš, ne? Určitě, mám sílu 19, děkuji. Takže vy vlastně, jako kdyby, jo, má ty gauntlety. Ano. Takže vy vlastně jako Abaddon vylítává s těmi svýma ohnivejma křídýlkama nahoru, drží Birda a vy vidíte, jak ta loď pomalu se otáčí, pluje na moře a mizí v mořské vodě. Fakt se jako kdyby pomalu potápí úplně dolů a mizí někde prostě v moři. Jak mě čapnul Abaddon, tak úplně, wow, ne, pust mě dolů. No až na palubě, nahoře, že jo? Rychle no, zkus, než myslím, si potopí, no. Já s tobou neletím do vzduchu, že jo? Třeba se co nejchle zostat ven, aby jsme měli čas to ještě zkusit. Jo. Mhm. A když dopadneš, že to světlo.
Jo, tam držím u toho světla, dělej, než to zmezí. Jo, takhle. Tak ještě zkusím remove course teda na to. A to je nějaký. Abych tomu rozuměl. Ohnivej v tom koši to hoří, nebo? Jo, to je jako kdyby koš na oheň. A v tom jako kdyby hoří nazelenalý plamínek. Mm. Jo, plamen, jo. Jako není to přímo nic jako úplnej oheň. Ale je to prostě jako takový nazelenalý divnoucí plamen. A když k tomu přibližu tu tlapku, tak cítím, že to pálí, ten oheň? Ano. Já se ho nebudu dotýkat. Pálí to stejně jak oheň. To vydržíš. No. A já si na sebe zabazečeru odolnost vůči ohni. Hej! Kdybych mohl na tebe, jak to udělám taky, možná to nejde. Já zkusím prostě, co ruka vydrží, tak jako nějak pokraj toho ohně, vím, že mě to bude pálit. Ale tak aspoň zkusím, co prostě vydržím. Ale a ten plamen, jak to tak jako začaruješ, tak on samostatně úplně jako se rozplyne, zhasne, ale loď se potápí dál. Tak nevím, jestli to fungovalo teda. No tak loď by se snad trochu štěstí potopit měla, ale upluje ještě furt dopředu, má rychlost. Teď docela začíná nabírat rychlost. To je krám tohleto, zatracený rytíř. Pust mě na zem, ještě mám jeden nápad. Já ho pustím. No ale na zem. No taky do vzduchu tě asi nepustím. Většinou když někoho pustíš, spadne na zem. No! Ne, tak jestli mě nepustíš nad vodou, víš co? Ne? Jako abych věděl, kde jsme. Jasně. Myslíš teda, že pluje tam, co jsi mu řekl? Nebo kam chtěl? Ale to místo neexistuje zatraceně. Ah. Už neexistuje. Vidíš, a já tomu tak věřil. No samozřejmě, ono bylo tehdy někdy, to je jedno, udělej, co potřebuješ. Dobře, já si vytáhnu z báglu svoji příručku ke svému bohovi, knížečku. Mm-hmm. A zalistuju úplně jako někam na stránky, kde jsem ještě moc nebyl, tak jako někam víc dozadu. Mm-hmm. Já mezi tím zkušu telekinezi a snažím se být chabě tu loď udržet nějak někde, ona ta loď je moc obrovská, ale aspoň zpomalit. Držet ji nemusíš, to už je jedno. A zkusím, já si to musím přečíst, abych to správně to, jo. Zkusím požádat Tora o pomoc. Zkusím, vlastně čtu, tak nejsem úplně přítomen. A zkusím si ho požádat o to, aby tu chabou duši, nebo co to bylo zaklitý v té lodi, aby ho osvobodil a dovedl ho na jeho vysněné místo. Mhm. Ale koukám, že jsem hodil 72, takže nevadí. Mhm. To mě vyslyšel, ale nic neudělal. Mm-hmm. No, za pokus to stálo. Well. To budeš tam s tou knížkou stát ještě dlouho, nebo? Tak jako pomalu vstanu, uklidím si knížku. No. Co teď? Jo takhle, no, musíš hodit vlastně desítku. Do desítky. Mm-hmm. Jo. Hodně slabá šance. Ale tak je hodně silná věc. Já vím, no, ale... Jo, zajímavý. Co se člověk nenaučí novýho? No, tak loď se vám potápí. No teď už je zběr, když na ní stojí. No počkej, já myslím, že jsi mě pustil někam na to, na břeh. No na tu loď! Jojo, na loď, pomoc! Pomoc! Počkej, nebrem se ho tolik, jen si chňapnu a nesu ho sebou. Z našeho pohledu smrkví, když už tam tak jako stopnu, tak to vypadá strašně vtipně. No tak, ano, ale jo. To přijde docela záživný. Vy to samozřejmě můžete... Tam má balon a za ním kočka prostě jenom ve vzduchu. Já to vždycky budu tvrdit, že oni dva jsou naprosto neschopní.
Tvrdě ten pravej. Mrkvene, ty prosím tě pomlč. Nebo co? Oni ty dva dohromady jsou schopnější než my dva dohromady, jo? Bych si počkej, to mluv za sebe, jo? Ne? Jsou schopnější než ty. Nesouhlasím. Nesouhlasím. Až vykradou královskou komnatu, můžeme se srovnávat. V některých věcech. A jestli si vykrát královskou komnatu, tak bych tě měla vzít a odvíct za mist. A to nebylo v jejím regionu, takže to není vůbec... To je úplně jedno. Ne, není. No jsi zločinec? Ne. No jo? To byl zlej král. No jasně, určitě jsi zločinec. To byl temnej král, se... víš? Jasně. Nevěřím mu ani slovo, jo, mimochodem. Já se tak přistanu na tom male, oprášim se a protože těm tam přiletí pomalu byt, ještě já plásnu svou na zem. Oba ho pustím. A to malo teďka je zaplavený, jo, tak... No, na ty schody jo, tak někam, ne? Na schody jo. Prostě, kde už není ten. Jo, to určitě. No. Jo, očistím nás oba do prestidigitationem. A tak vidíte, to moc nestálo. Jak poslední stěžeň tak mizí v té vodě. No. To teď asi není nejlepší konec. No. Já už to mám dost, člověk si mluví hlasivky, tyjo, a pak je to k ničemu. Co vám na tomhle konci? Tak jsme ho měli... Ale... Co jsme ho měli chytit, když začal mizet do ty lodi a ne na něj koukat. No ale on mi mizel pod rukou, to jako nešlo úplně chytit. No když ho by zachytil, ale tak moc jsem... A hlavně to bylo brnění, nějaká jeho představa, ne on přímo, že jo? No jo, ale mělo to v sobě takový ty divný kosti, prostě to tam mělo za... Já nevím, co to bylo a povzbudilo to... Já myslím, že teď už tím stejně nic neuděláte. No tam byste se za to lodi chtěli potopit. No ale co když... Aha! Já mám vlastně je, to... Je. A byla taky rozhodně jako podívá. Ale teď bude dávno v trapu a bada ne. Teď už jí těžko dohoníš, ano. To je blbý nápad. Mistr neopravdu ale... Ocázek. No právě, ty máš takové to dechání pod vodou, to nás zase řekla. Tak jo. Ať tam klidně plave, je tam jenom pitomá loď. No ale mám trošku strach, že začne sloužit v uvozovkách někomu Stavám dalšímu z nímu. Nevadí. Jestli teda to místo fakt neexistuje už, tak jako... No ne v představě, jakou ono ní má. Teď už to asi není náš problém. Já si myslím, že teď už je na to pozdě trošku, na tohle to řešit. A on se jako teďko změnil na ponorku, nebo jako, nebo co jde dělat? Já si myslím, že nutně se z toho problém stát nemusí, záleží jestli bude chtít dát své služby někomu dalšímu nebo ne, a komu je dá po případě. To záleží. Ano, je to... Měli jsme se s ním domluvit, měli bychom fajnovou loď. Neměli bychom fajnovou loď. Proč by takovou odpornou věc bych nikdy v životě nechtěla, vlastně to už na takovou odpornou věc nikdy nechci vlíst. No mě napadlo dát mu nějakou nabídku, že mu potom pomůžem najít to místo, ale jak dlouho bysme takhle vydrželi lhát, že jo? Jestli to místo, no, to je... Jako já bych s tím problémem, jo? Měli bychom jít říct, co je o těch jejich kněžkách. Mhm. Běžte, kvěli. Pak si asi prospat se do rána a pak zjistit další informace a vrátit se do Lilo. Protože tady už nic nezmůžem, co mi... A kde mám svoje koně? Máme tady někde ustájený, si myslím. No, to doufám. Tu před tím, před vchodem, tam mají takovou budovu s koňma. Stáje. No, takovou stodolu, no. Stáje. Stajírna. Stajírnu, ano, přesně tak. Konírna. Takže jdete za Zajlou nebo jdete spinkat? Oni vás samozřejmě jako nechají prospat do rána úplně v pohodě, jako... Co by vás ve 3 hodiny v noci jako neposílali někam úplně pryč. No. To zajevo asi nejdřív. Tohle chce vyřešit první. Takže Zajala na vás teda čeká a... No tak... Co se vůbec stalo? Viděla jsem tam nějaký... Jste lítal? Jste koukne na Abaddona. Máte nad sebou obrovského draka, jak mu se lítání nepředstavitelné. No jo, a vy jste taky drak? Ne. Ne. Ale máš tím blízko.
To je pravda, no. Že v tomhle světě je hodně magických věcí. A už se asi nebudu díčovit ničemu, jo. Jde vidět, jak prostě úplně ta její tvář tak jako úplně jak si povzdechla, tak úplně vypadala fakt jako hodně staře najednou. Není to tak, jak se zdá, je to jenom na chvilku a prakticky jednou denně, není to. To nevadí, každopádně přišli jsme kvůli něčemu jinému. Neseme dobré a bohužel i špatné, velice špatné zprávy. Dobrá zpráva je, že jsme loď celou vyčistili. Od čeho, co tam bylo? A jo, no, od skoro všeho. No, prach je pryč. Od čeho, co se hýbalo. Ta špatná je, že loď samotnou se nám nepodařilo zneškodnit, to je to, co jsme snažili teď. A druhou špatnou zprávou je, že loď si vzala životy čtyřech statečných kněží, kteří se s námi vydali. A nejspíš i vaši loďku, kterou jsme nestěli odvázat. To mi taky celou dobu přemýšlela. Moment, když se ta velká loď potopila, ta malá loď tam byla pod přivázaná. Ano. Tak to se mohlo utrhnout lano nebo něco? No to víš, že jo. Kde to je, ta loď druhá je nahoře. No navíš si, že o tu malou loďku tam dole. Oh, to je nemilé, bude muset zítra udělat obřad na rozloučení. S tou lodí? Ne, s tebou. S těma čtyřma, co tam rážili. Jo, určitě do zítra zůstaneme a pomůžeme vám. Určitě budeme. A co ta loď? Hold, věci přicházejí, věci odcházejí. Někde se seženeme novou. Doufám, že to stejně majete i s knězem a že si nové seženete. To prosím. Pak. Ne. Nechcete, abych byl kněz? Myslím si, že vy se na to nehodíte. My tady jenom chodíme, spíme, jíme, modlíme se. Tak mě ani celý život nic jiného nedělám, jenom chodím, spím, jím. Ideální kandidát. Tak to už zvládnu, to je jenom maličkost. Jste si jistý? Tak k čemu se modlíte? Ale vy jste takový mladý jinoch. Máte určitě někde nějakou slečnu, které by se vám po vás stýskalo. No to mám, ale tak mi to můžeme mít oba, že? Ano, to je pravda. Oba? No jasně. Ona je úplně... Ona je rybářská, ona vám to může lovit ryby jako. Máte tu moře. Ale vy jste takový mladý, chcete si určitě založit rodinu. To úplně ne. Ne? Já mám návrh, co kdybychom ho vám tu na týden nechali na zkoušku. Ne, na jeden den by stačilo, si myslím. Uvidíme, jak mu to bude vyhovovat. Ale co nám udělali, že chceš takhle trestat? To je pravda. Ne, chtěl... nic, pardon, beru zpět. Já jsem se chtěl naučit něco duševního, víš, jako... Tak to můžeš požádat tady Berta, on ti určitě něco naučí. Pod se mnou do Torova chrámu. A tě naučím. Zní hodně nebezpečně, ale dejme tomu. Máte nějaké... Ještě tak toho něco naučíš, jo, Birde. Chceš taky? Ne. Ale jo, Auroro. Ale jo. Kde pak? Já tady mám Heimdala, to je v pohodě. Bude dneska, budeš mít dva bohy. Neříkej, že bys... Můžeme přizvat i Abadona a uděláme společnou... Sešnu. Společné modlení, jo? No nic, já pokud vám to nebude vadit, tak já si odejdu, lehnu. Já si velmi zívnu, ale půjdu se lehnout taky. Já se tak nenapadně přibližuju k Auroře. Pak ji přeskočím a lehnu si do své postele. Na svůj postel tady, v chrámu. Jasně, jsem si nějakou zabral. Já jenom nad tím zakrutím. Tak, Auroro, logicky, když ti čtyři umřeli, tak asi jsou volné postele, ne? Já se tě ptala jako hráč, ale nevadí. Já nad tím jenom zakrutím hlavou, sundám zbroj a zadla. A Abaddon? Já ještě půjdu po těch schodech dolů zpátky k té vodě, chvilku pár minut tam budu koukat tím směrem, kam dohlá ta loď. A pak se povzdechnu a půjdu se lehnout taky. Dobře. Takže jste přežili noc. V pohodě. Máme tam ráno. A dej tam nějakou hudbičku.
však tam je vlnobití. No právě, mě se chce čůrat. Bože, ty jsi taková fňukná. Mě to naráží do měříře. A takže vlastně vy se probouzíte už docela do rušného rána. A lidé se tak jako vstávají, pomodlí se u té velké sochy Bahamuta, který tam je. A tak nějak jako si dělají to svoje. Co tam dělají vnitř? Co děláte vy? Já si vstanu, protáhnu se. Dobrá postup. Že určitě jako se zase navlíknu do zbroje a tak a dám si, najím se z toho, ze svých zásob. Oho. A asi jim půjdem pomoci připravit ten obřad. Mhm, zajdeme za kněžkou, jestli můžem pomoct s něčím. Souhlasím. Určitě. Zajou asi, že? Jo, jako Zajla tam něco už chystá a jenom jak vás vidí, dobré ráno. Dobré ráno, čím můžeme pomoci? Tady máme lidí dost, asi nemusíte zničit. Připravit obřad nebo tak něco. A se klidně něčemu přiučím. Vašich způsobů. Pomůžu vám zažehnout kadidla. Tak určitě jako, tak se stavte jako v místnosti s jezerem. Takže... Dobře, děkuji. Můžete tady zapálit tady tyhle kadidla a naše dračí matka pronese modlitbu. Nemáme moc dlouhý obřad, jenom takový. Na úctu, že vlastně jako víte, jak dračí matka jako se stoupí se do své dračí podíky. Tam jako paličku odříká všichni ty členové té organizace, tak vlastně se skupí kolem toho jezírka a jim tak jako obřadně dávají, jako ohážou do toho moře obětiny ve stylu nějakých sušených bylinek, nějaké pírka a takové jako prostě drobnosti. Že tam vlastně vy jste svědky obřadu, který jenom je na rozloučení se čtyřma členama, o který přišli. A zabere to asi hodinku času. Jak Aurora po vzoru těch obětin, tak tam taky hodila něco. Hodila tam zub toho velkého krokodýla už z druhé série. Ano, furt ho tahá sebou. Nechala se zbavuje bordelu. Přesně. Oni tam taky házali bordel. Na jakou starou svačinu. Já tam hodím dračí šupinu. No, takže máš spoustu knížek. Takže takhle jste prožili tu hodinu, co budete teda dělat i dále? Možná bychom mohli zkusit zjistit ještě nějaký informace o tom Černosmrťovi, jestli tady... To by se nám určitě hodilo. Něco. Vlastně říkali, že nechá zkoumat svoje knižky, ano. Mhm. A pak bychom se měli asi vydat do Leylonu. Přesně. Čím tam budeme, tím líp můžeme třeba zjistit informace i tam. Jo, dáme si dřív jídlo v hospodě. Konečně. Ne, fakt to je důležitá věc, jako nemůžeš žít bez jídla z hospody. Dobře, dáme si vrkvené jídlo v hospodě. Právě tady ty cestovní marasy, to vůbec není jako dobrý. To jsem si pořídil lepší. Ale furt to není ono. No. Vrkvené, měl bys nakreslit žirafu. To je žirafa.
Aha, tak nic. No nic, já zatím, já tam asi za tu, já jdu pak, já nevím, Abaddon, ty tam jdeš nahoru, co? Tady s náma furt ještě vlastně věděla. Ta, Vrčice je furt... s náma dole. No, můžem za ní zajít, ano. Já jdu s Abaddonem. Nevím, co bych jinýho dělala. Já samozřejmě chodím s váma, protože to je moje poslání. No? Dračí matko. Nerad ruším už takhle brzo po obřadu. Napadla, ale naše cesty opět povedou dál. A chtěli jsme vědět, jestli se podařilo zjistit něco o Černosmrťovi. Mezi tím, co jsme byli pryč. Je černý. Způsobem, jo. Máš dobrý postřeh. No, zjistila jsem pouze malou informaci. Kdysi dávno byl černý drak, Černosmrť. Já jsem dneska úplně mimo. A usídlil se jeho chrám, usídlil se, dnes tam je bažina. Asi v bažině černého, mrtvého muže. To je tohle z toho odporné město. Ale dlouho se o něm jako nemluvilo, nevím vůbec, že by se tady ukazoval. Prisloužil temnému bohu smrti. A jediný, co tak přináší smrt a zkázu. Dobrá. Děkujeme. Jak za dary, tak za informace. Je malá jestli informace. Můžeme ještě nějak pomoci? Teď asi si musíme odpočinout a dát tady do pořádku, co jenom ta loď nám zničila trochu fasádu. Dobrá. Každopádně v případě, že by Leylon potřeboval pomoc, myslíte, že byste dokázali aspoň pomoci přijít bránit Leylon v případě nouze? Přece jen jde o celé mečové pobřeží, nejenom Leylon. Přesně tak. Bird má pravdu. No, uvidíme, hoďte si na přesvědčování. Ale spíš to byla spíš jako otázka, no, jestli jako to, ale počkat, já to musím najít, moment. Začal jsem to já, takže já to udělám. Prostě. Buď ráda, že to s nevýhodou. Že to nemáš s nevýhodou. Jistě zkusím, určitě až se bude blížit k tomu nejhoršímu, tak zkusím vám přijít na pomoc. Děkujeme. Každá ruka, každý dráb dobrý. Každopádně vám děkujeme za všechno a pokud byste vy ještě s něčím potřebovali pomoc, tak nás jdete pravděpodobně v Leylonu. Jistě. Pošlu za Jolta. Dříve se osvědčilo. To je fakt dobrá, jako. Tak vám přejeme, jak říkal tady Abaddon, tak vám přejeme hodně štěstí a my se tedy vydáme. Pět. Takže se... ale nahoru se dostanete úplně v pořádku. Vaši koně vypadají docela svěží, nakrmení, napití, vykrtáčování, prostě se o ně někdo staral dobře. A když teda vlastně tam dám, pojďte to. A vydáte se tedy dále. Jdete po hlavní cestě, nebo jdete nějak tak jako
se to vezmeme po hlavní cestě. Takže vlastně po hodině narazíte na, na velkou cestu a můžu vydáte... ještě? Ano? A ten Bart je z toho hostince, že jo? Ano. Budeme ho brát sebou? Nebo zeptám se ho, jestli chce jít s námi teda? Že bychom ho doprovodili aspoň do hostince, nebo jestli zůstane v chrámu? Ono jako... On tak jako se k vám klidně přidá. Uhu! Jo, ale řekne, že by radši teda do Leonu. Dobře, tak pojď s náma. Jo, že, já ho vezmu k sobě nakonec. Tomu hostinci prostě už nevěří, jo? Že mě to nepřekvapuje. Já jsem asi klidně vzala k sobě nakonec. Ne, jak to aby jel se mnou. Tak, tak jsem ho dala k mrkvenu. Juhu! Dva bardy na cestě. Mrkven s Bardem si můžou po cestě pěkně pospěvovat a vyprávět si své příběhy z cest. Rozhodně, úplně, já budu mluvit klidně 15 hodin denně. Mm-hmm. Jelikož on je taky Bard, tak tě rád poslouchá, občas ti skočí do řeči a řekne si svoji verzi, jo, a takový jako... Na úplně... Luk, co si to tam šprechtíme s svou. Já je občas tak jako odposlechnu, jen tak jako ze zvědavosti. Rád poslouchá? To je nějaký podezřelý. Víš, já jsem jednou zabil kance, víš, daňky a tak. Co pak ještě otočím, jak jedeme, tak se už na té hlavní cestě, jak prostě jsme už na cestě. Tak možná, pokud rytíři dostali moji zprávu, tak možná přijedu a pokud přijedu, tak aspoň bude obrana pro Leilon nějaká navíc. Doufejme, že... Doufáme, že to nebude potřeba. Doufejme, že ne, že ale... už není pozdě. Dostal jsem nápad. Ale no tak, nemáš být ty ten největší vírou. Pravda. Ale... Je důležité realita, stát nohama na zemi. Takže ty jdeš pěšky, nebo jak to myslíš? Ne, já to myslel jako duševně na zemi, víš? Jako, já jsem se už začal, já už jsem začal první takže kapitolu. Jako, takže se jakoby vypustíš svoji duši a ta půjde pěšky, nebo jako... Jsi zase vyevolvoval. Halo. Vy si ze mě děláte vtipy, ale já jsem se to naučil, opravdu začal učit duševno. Však to tě šlechtí, to jako není nic. Jo, hele, chcete, kluci, chcete slyšet vtip, když takhle máme čas na zbyt, nebo když ten jedeme a jako jedeme a nebudu si nikde zastavovat po cestě. Tak mi řekneš vtip, jo? Jinak ne. Vám všem. Já ještě ho chci zaslyšet, jestli no, rozhodně ho chci slyšet, tak jako, tak když už to načal, tak už to bylo řekl nejde. Dělal se na Abadona s Birdem ještě, jestli taky souhlasej. No, čekám, už mám nastavený uši. To bude nějaká hovadina. Ale jo, představte si to. Přijde střed do kovárny, jo, a ptá se zbrojmistr. Máte kije? Zbrojmistr odpoví, nemáme. A se ptá ten střed, máte kladiva? Nemáme. Máte halapartny? Nemáme. Střed se podívá, vidí všechny ty zbraně, které vyjmenoval vyset zatím zbrojmistr. Vy máte něco proti střetu? A prodavač odpoví, jistě, kije, kladiva, halapartny. Dobrý, takže Aurora nám pověděla vtip. Vy z veselí se tam smějete a opravdu, jak postupujete cestou, tak jedete půl hodinky po té velké cestě a vidíte před váma, jak naproti vám jde taková menší karavana 30 až 40 lidí, menší. Kteří míří do směru letohle neboli od Leilonu. Já jdu zastavit, já vyjedu první, mezi nima. Jedeme k ním, no, asi. A když tak jako k ním míříte a díváte se na ty tváře, tak opravdu mezi nima vidíte docela známé tváře z Leilonu. Je tam můj kuchař? Kde, tvůj kuchař tam není, kde vidíte prostě takový ty dělníky, farmáře, kteří se tam chtěli usídlit a pradlenu. A Abadona poznává dokonce i jednu z pekařek. Ne. Já to chápu, Leilon je prostě na prd, jako. Co se děje, kam všichni? Kam si šoříte? Jak tak jako se zeptáte, tak jeden z nich tam byl z těch pradlen.
O, víte... Sice naši hrdinové, ale doslechli jsme se, že... Prý drak má útočit na Lailon a není tam už bezpečno, tak se radši přesouváme někam do bezpečnějších míst. Jako kam? Tohleto hradu je to přeci jenom větší město, lépe zabezpečené. No to jo, ale tam vás okradou, pobodaj. Já vím, ale pořád lepší, než být sežehnutý drakem. No, nevím, jako... jako ale jestli chcete dobrý tip na město, tak rozhodně Fendelin, tam je prostě všechno. Tam je klid, dobrý vzduch, horský vítr, nejsou tam draci, protože jsme ho zabili. Tam jsme slyšeli, že taky měli problém s orkama, s drakama. Měli a my jsme to vyřídili a teď to město je naprosta oáza klidu, kde můžete harmonizovat. Doporučuju, fakt tam jeďte, jinak vás tam dovedu. A tam se jich všichni nevejdou. Vejdou, postavíme nový barák. Ty tam půjdeš a postavíš jim nový barák. Rozhodně. Jste se rozhodli odjet sami od sebe, nebo vás posílá Giselda? Sami od sebe, přece jenom tady mezi náma tam všichni jako začnou jo jo, tam není bezpečno, my se tam nechceme být, jako to je nebezpečné místo, radši jdeme pryč. A jak to víte? Jako tam jde slyšet prostě jako z různých, tak zvěsti se šíří. To jsou fejky. Se chcem každopádně pokusit zastavit toho draka dřív, než jako se něco lejlo dostane, ale chápu vás. Je to asi možná i rozumné tohle řešení. Nebo postavíme kdykoliv falešný. Kdykoliv se pak můžete do Lejlonu vrátit. Avšak nechat tam samotnou Giseldu, kteří chtějí bránit to město. Chci říct, nebylo by dobré v těchto chvílích právě držet pohromadě. Jo. Drak vůbec přijít nemusí, ale pokud ano, lep se na ně připravit, když tam bude víc lidí s vašimi dovednostmi. Chci říct, dají se vykopat sklepy, tam se dá schovat v případě útoku. Dají se postavit věže, na ně balisty. Posílat katapultem kurty. Samozřejmě ty z vás tu mají rodinu a mají hodně toho z nastracení, chápu, že snaží se dojít do bezpečí. Avšak pokud někdo odvážný se mezi vás najde, kdo nejisté hrozby, která možná ani nepřijde, hodlá čelit. Oni tak jako... Jsem si jist, že Giselda a všichni ostatní budou velice zavázáni. A nějaké zlaťáčky. Doslova vidíš, jak pár noh tak jako sklopený hlavy šoupou si tam nohama, ale opravdu když vidíš, tak to jsou takový... Tak obyčejní, jako kdyby farmáři, dělníci, takový obyčejní prostí obyvatelé. Vidíš tam rodinky s dětma, vidíš tam stařenky a takový jako fakt směska obyčejných prostých obyvatel. Mm-hmm. Oni tak jako, víme, ale ti statečnější tam zůstali. Skromně na tebe koukají, úplně slzy na krajičku. Tak běžte do Fendelinu, to budete mít aspoň kousek. Tam je to fakt, jo? Dobrá, je to na vás. Přeji vám šťastnou cestu. A doufám, že se brzy bude to moci vrátit. To my taky, oblíbili jsme si. My se pokusíme všemi našimi silami, aby to město zůstalo tak, jak je, aby nebylo zničeno novou. Čekejte na dobré zprávy. No, a kdyby vás zničili, tak ho postavíme. A nebo? Dobrá, jedeme. Já. A tě svo... A tě... Šťastnou cestu. Ještě a těch vám to na cestách milostivý. Děkujeme. Vám také. Takže se vydáváte dále po další hodině a půl. Přijíždíte do Lejlonu. Mezitím, co jste byli pryč, tak opravdu... palisáda obhánějící celé město, tak už je téměř obehněná. Téměř rozestavěna a nevím, proč mi nefunguje. Tak. A už vám můžu dokonce i moře vypnout. A dáme vám tam něco. Nebo jsou opravený brány, ty takhle nevypadaly. Ano. Zdá se, že se činili.
přijíždíte a opravdu práce na palisádě a na bránách hodně postoupila. Úplně všechny... Vidíš? Všechny řemeslné, řemeslníci prostě vehementně pracovali na, na obehnání města. Dokonce vlastně, jak Abaddon si všímá, tak i věž už je skoro celá postavena. Lešení tam ještě trošičku jako zbývá, ale už celá ta budova relativně stojí tak, jak kdysi dříve. Jo? Takže jako celá rekonstrukce krásně postoupila. Až je to skoro až zázračné, správně by to mělo být po několika týdnech, ale to je jedno. Vidím tam dvě vady. A já vám ho ještě pustím. Hanba. Vesnici. Tak. První vada je, že drak umí lítat. Ale jeho stoupenci ne. To ne. A druhá vada je, že vidím dvě mezery v bráně v hradbách. Dole, u moře. No, člověk jeden tu chvilku není a podívejte se na to. Ale tak jako... Činili se. Ano. To teda velmi. Jinak Auroře už začínají rašit pomalu zase nový kluk, už tam má takový jako chmíříčko malinkatý. To bereš nějaký kondicionér nebo co? Tak jako... Ona se jako, potírá Angry Birds, nebo jak to je? Jako, ale věc mi, že kluky dokážou růst velmi... Angry Birds. Já se oholím a třetí den už ty chlupy zase začínají růst. Jo, u mě to je taky třetí, no, ale rok. Takže já to beru ze svého pohledu, že ano, chlupy dokážou růst velmi rychle. Mně stačí ale... ráno se oholit a odpoledne už. No, dokonce. On si jde na druhou stranu a ta první už je zase zpátky. Tak kam první? Já se i podívám směrem do přístavu, jak je na tom ta stojčina loď vlastně. Ty vlastně vidíš, že ji nevidíš. Wow, hele, stojka už asi odplula. A nebo umí neviditelnost na loď. Wow, to by bylo, že to by bylo strašně dobrý. Že vám je nechci smazat, kdo si s tím dal takovou práci, jako. Jo, já jsem to kreslil. To si můžeš posunout mimo mapu. Ne, nechte ji tam. Our memories. Už tam bude navždy. Mast. A nebude, víme, že tam není. Jenom se vás zeptám jednu věc. Chcete pauzu? Chceš pauzu? No. Já bych nechtěl, pauzu? Protože mám mast na ruce a nemůžu šát na klávesnici. Teďko v následujících barvů. Ježišmarja, tak se neptej. Proč? O půl dáme pauzu, to je v pohodě. O půl třeba. No. Takže vlastně jako přijíždíte dokonce i u té brány, jako vidíte stráže. A ti stráže vás hnedka vás poznají, tak vás hnedka jako přivítají a pustí vás dál a tu bránu za váma zase zavřou. A když se zakouknete, tak sice obyvatelstvo trošičku prořídlo, ale fakt jenom trošičku. Je to tam dokonce jako stejně živý, jak jste zvyklí. A rekonstrukce celého Leylonu fakt postupuje krásně, všichni se činijou. Vidíte i docela jako strážný, jak tam docela často jako prochází, že to není jako jen tak, jakože jednou za hodinu, ale fakt vidíte jako pinky po dvou a dokonce vidíte dvě na jednou, jo, takže jak to tam jako obchází a dívají se a normálně se baví s lidma, jestli všechno v pořádku a tak dále. Mě se činila, koukám. No, asi okay. Já to zůstalo. No, každopádně já rovnou vyrazím ke kovářce, já se nechám dát dokupit tu zbroj, zase trošku vyklepat a tak. Mhm. Třeba už bude mít i stěnou v baráku. Pak se stavím i za to, i za rovnou na poště, jestli tam budou mít, jestli tam nahoru třeba není dopisy. Tak mi kup královské známky, prosím, Aurora. Nebudu ti nic kupovat, nejsem postiček. Aurora, já jdu s tebou. Dobře. Za kovářkou. Kam utíkáš? Nebylo, že... Kočičí v rychlosti doslova běžíte. A Borona zůstali jako jsme sami. No ty tam ani nejsi. Já jdu za Galdiem. Tak já jdu domů. Ty jdeš domů, tam to bude... stejně musíme ustájit koni, takže... Vy ustájíte koně, Mrkven je doma, tam pěkně uklizeno, čisto. Já hledám totiž silu, víš? Sila tam nikde není. No právě, tak ji hledám. Tak je hledej v baraku.
Tak jako se zeptal. A vy dva si necháváte naklepávat zbroj. Já mám svoji naklepanou, ale nebo... mám jiný request potom. Jo. Dobře. Vy budete asi rychlejší, takže vás dva jako... Vezmeme jako první, takže Aurora si nechává naklepávat zbroj. Běrt? Víte, jak jste mi dělala tohle překrásné brnění, které jistě, slouží jistě, velmi dobře? Jedna z těch lepších prací, no. No já si myslím, že to z těch nejlepších a všude vás vychvaluji. Děkuji. Nicméně, vidíte tenhle ten štít? Ukážu svůj už trošku. Ten bych chtěl trošku ne úplně zrestaurovat či opravit, on je ještě celkem slušný a dobře funguje, ale ozdobit nějak jako podobně jako moje brnění. Mhm. Protože tu práci, kterou jste udělala, to bylo úžasné. Jdu se o to klidně pokusit, ale momentálně mám docela napilno. Bylo by to asi tak až do zítra. Do zítra je to úplně ideální, si myslím. Případně vám můžu pomoci, pokud se tady hodí volné ruce, ale... O, jistě, tady se hodí volné ruce. Pořád. No a víte, jak vypadá Mjolnir? Jo, co? Thorovo kladivo. Thorovo kladivo, takový... No, hádám, že to na brní někde mám. No tady to kladivo, tady. Tak aby pěkné, to byl právě... S bleskama. Aby bylo jako vidět na tom štítu co nejvíc právě. Aby jako... kde jsou moje slova? Tam, aby kde moje evidentně, tak je nemůžu najít. A já se k vám teda... Kolik je? Kde je slunce? Nahoře. Já se k vám někdy později zastavím a když tak vám pomůžu, pokud zbude čas. Jistě, jistě, každá ruka se hodí. Umíte s kovářským nebo vyrývacím kladivem? No, s vyrýváním asi úplně ne, ale můžu vám asistovat jakkoliv jinak. Dobře. Kovář úplně nejsem. Vyrývací kladivo se vyrývá. To je hezké, ale... To je kladivo na majzlík. To je vyrývací kladivo. Vidíš to? No, tak to je přesně ono, jo, to bylo jako na schvál, jo, aby jsme si jako byli jako jasní, jo. Takže tak. Se pro to zbroj asi můžu stavit také zítra, že? Jistě, nechte mi to tady. Dala ty bočou se, no. Nechte mi to tady v koutě, já vám to opravím. Děkuju, jste skvělá a já jí za to dám rovnou asi i prašulet, protože to nechci být jako, nechci na to pak už myslet. Tak zlaťáček. Kolik by to mohlo? Zlaťáček, no, to dobré. Tohle. Ne, a za štít? Za vyrytí a jestli mi s tím pomůžete, tak klidně i 3 zlaťáčky. Dobře. Máte. Klidně i 3 zlaťáčky, to je hezké. Nebudu na vás toho. Takže jste si tam předali zlaťáčky a jdeme teda asi na Abaddona. já prvně vejdu dovnitř samozřejmě a koukám se, kde je mist. Ale není tak těžké mist najít, protože ty vlastně jak vcházíš dovnitř. A já tam můžu. Počkej, já jenom si taky... Já si tě dám... Já vím, že to šlo. Táhnu do scény, tak! Ohoho, ale nemám token na vizi. Já vím, hnedka ho to. A nesedí mi trošku liney, jo, takže... Tak. Není to těžké ji najít, protože opravdu sedí na konci stolu obklopená papírama. Vedle ní tak jako postávají strážný a
Hnedka vlastně jako jak tě vidí, tak jenom zvedne tu hlavu. A dobrý den, pane Abaddone. Dobrý den. Chtěl jsem se zeptat, potkali jsme cestou nějakou karavanu lidí, co odcházeli pryč, tak nového tady ve městě. Ano, někteří se rozhodli, že raději odejdou z města, protože, jak jste nám říkali, ty zvěsti o dračím útoku a poslední dobou, jak byly i ty útoky na karavan na hlavní cestě a dokonce se říká, že se viděly tlupy zombí nebo orků, půl orků. Tak se nám to trochu nelíbilo. V parních karavanách s tím by už problém být neměl. Vyřešili. To a teď nezbývá, než vyřešit toho draka. Ještě něco zajímavého, co se tady děje? No. Koukám, že jste se docela činili, mě se vypadá nádherně. Ano, Giselda se snažila trošku zrychlit práce, převážně na hradbách, protože co je lepší obrana než hradby. A teď se tak jako na to, to začne listovat nějakýma papírama. Vy jste takový šikovný. Že ano. Hrdinové. Děkujete. Chtěli byste pro nás něco udělat? Potřebovala bych... Já myslím, že už jsme tady toho udělali, že se známe už několik. A potřebovala bych, jestli byste se nemohli setkat s gnomama z Gnomgardu. Mají pro nás prý nějaký udělátko, že by nám mohl pomoct naproti tomu drakovi. Tam už jsme byli, to ty mají ty dva krále, že ano? Ano, přesně ti. Žádali jsme je o pomoc, dokonce mi tady teďka přišel dopis, vidíš, jako kdyby dopis, jak se tam jeden pročítá. Že tři gnomové, má to Šťupka, Fibelštět a Doublehopka, by se s váma mohli na půli cesty dokonce i potkat. Naznačím vám to na mapě, je tam taková stará Dumathojnová rokle, bývalo tam kdysi doly. Ale je to tak jako, abyste nemuseli až do Gnomgardu, tak je to tak jako relativně na půli cesty. Měli by vám tam předat nějaký granát, nebo co tomu říkali, tady píšou. No, hele, prej vám to předají, že by to mohlo být nápomocný, kdyby se náhodou něco stalo. Rokle zrovna, chci říct, je tam perfektně... No dobře, není tak perfektní ten hostin, když na tím uvažuji, možná ta rokle bude bezpečnější, dobrá. Mohu si půjčit ten dopis? Jistě, když tam fakt jako gnomsky prostě naškrábaný dopis, který vlastně říká v ledě modrým to, co jsem říkala já. Dobrá, mohu si tohleto nechat, že bych to řekl přátelům? Jistě, ale raději to nechte ještě tak jako, moc to nerozkřikávejte, aby náhodou se to nedostalo do špatných uší. Přece jenom tahle pomoc je sice vítaná, ale kdyby ten granát padl do špatných rukou, tak to bychom nechtěli. A víc informací o tom, jestli to něco magického, nebo no, to asi zjistím. Mělo dobrá, by to být nějaký magický udělátko, ale oni by vám k tomu měli říct více. Kdy přibližně čekají, že přijdem, aby jsme tam my nebyli moc dřív, anebo oni moc nečekali. Nebo musíte jim poslat zprávu prvně, že vůbec máme zájem, či... Je to domluvený určitě za 3 dny. By vás tam měli čekat. A ta cesta tam trvá přibližně? Den. Tak to není tak hrozné.
Dobrá, budu na to myslet. Je Galio tady? Galio... Tak jako povzdechne a jenom tak... Oh, Galileo... Galileo... Galio je zavřený v tom svým patře. Půjdu ho navštívit tedy. No, uvidíte. Poslední dobu už nějak jako ani nevylejzá. Půjde tam do něčeho... Už zase nějaký duch, to snad ne. U všech vyšších, já se jdu kouknout. Duch? to je na dlouhé povídání. Dobře, jako zkuste to a uvidíte. No, nebudu vám bránit. A uvidíte, jestli z něho něco dostanete. Poslední 3-4 dny jsem ho skoro ani neslyšela, neviděla nic. Jo, snad je naživu ještě. Dobrá, jdu za ním teda. A vydáváš se teda po schodech nahoru. Mhm. A končíš mi tady. Nemám tam ještě dodělaný liney, takže to tam trošku nebude sedět, ale to je jedno. No, ty skončíš ještě před dveřma, jo? Nechoď mi tam. Aha, jo. Ty mi končíš ještě před dveřma, vidíš, asi je... Nemám dveře, ale to je jedno. To už jsem nestíhala, jo, já jsem ráda, tak když jsem dneska nahrala mapu. Jasně, v pohodě. Takže stojíš tam před dveřma, chceš normálně automaticky chňapnout po klice a zjistíš, že nic. Zamčeno. Galio? Klepu. Nic se neozývá. U všech vyšších. Když se kouknu do klíčové dírky, je tam klíč vevnitř? Není. Takže vidím skrz? Aha, vidíš tam vlastně chodbu a světlo. Je to osvícené krásně. Osm jistě stopnu skrz ty dveře. Náš Abaddon se jistě stepne. A ty vlastně vcházíš do místnosti. Která... tady už zavíháte jedno, to teďka nebudem řešit. Jasné. A vcházíš do místnosti, kde opravdu jako je obrovský až pitevní stůl, jo, prostě všechny lahvičky, tam různé alchymistické věci, teď ty svitky, knihy, jo, a na stěně jsou tři obrovské knihovny, kde opravdu vidíš jako v lahvích tam plavat oči, žaby, nohy, jo. Pavouky tam prostě vidíš, teď knihy a občas tam prostě vidíš taky opět lahvičky prostě s různýma tekutinama. A vidíš Galia, jak tam prostě se prohrabává, jednou knihou je tak jako schoulený nad stolem a prostě jen tak jako mě roztěkaný, ani nevnímá v okolí, ale živej, dýchá, stojí tam a prohrabává se prostě knihama. Galio. Galio, halo. Co? Co tady děláte? No, já myslím jednak, že si už... No, přijdeme. A druhá, přišel jsem se kouknout, jak se ti daří. Ty zase už zanedbáváš všechno ostatní, už několik dní. Jo, dobře. A teď mě nech pracovat, tady mám nějakou práci. Něco ohledně draka, něco důležitého, co se děje? Přijde mi, že je v pohodě? Je takový roztěkaný, doslova vidíš workoholika, jo? V tu chvíli, jo? Jako prostě úplně to. A je takový jako fakt jako trošičku roztěkaný a teď... draka a teď tak jako to a úplně fakt jako zamyšlený, sotva vnímá prostě... draka... Co se děje? Máš nějaký na dosah ruky nějaký objev, nebo? No... zítra mi má přijít křišťálová koule do majáku, nebo křišťálová kopule do majáku nahoru.
Musím to tady všechno připravit, mám moc práce. Ale ne, nemyslíš nějakou tu podobnou, co tady předtím měl Talivar a udělal tady z toho to neštěstí? Tak jasně, musím pokračovat v jeho výzkumu. On už skoro měl na dosah všechno vědění meziplanetárních dimenzí a potřeboval to a možná by nám to i mohlo pomoct proti drakovi a úplně fakt jako a to jeho vědí, myslím si, že už to skoro mám, jenom potřebuju ten zprovoznit znovu ten maják a dát to do pořádku. Jo. Jsou některé věci, se kterými by si kouzelníci neměli zahrávat a tohle je jedna z nich. Koukni se z okna. Já telekinezí otevřu v okno, je tam někde v okno? Jo, tam jsou takový obrovský v okna, to... který jo, má svítí slunce dovnitř, jo. Jasně. No tak já ho stejně otevřu pro jistotu, aby to měl čerstvý vzduch a něco. Vidíš to město? Teď je čerstvě postavený. Nechceš ho znova přece dostat do ruin. Ale já neudělám ty chyby, které Talivar udělal. Já přeci jenom to vědění, které máme. Četl jsem ten jeho deník. Je to poloviční, při nejlepším. Máme to už skoro na dosah. Nejsem sám, mám větší vědění než Talivar. To zvládneme. A když mi pomůžete, můžete mi pomoct, ne? A můžu se pokusit zajistit, abys to tady nevyhodila se do vzduchu. No vidíte, vy mi budete úplně... Dobře, něco za něco, jo? Jo, prvně si ale chvilku odpočíneš pár hodin a zkusíš něco jiného, mám pro tebe něco zajímavého. Vytáhnu nějakou tu starou knížku z toho baglu. Takových tady mám desítky, možná, ne-li víc. A potřebuju zjistit, co vlastně jsou zač, co obsahují, jako mají přibližně cenu. To by tě mohlo zabavit na pár hodin, aspoň si odpočíneš od tohohle, přijdeš na jiné myšlenky. Třeba ti něco napadne mezi tím, nebo tam bude něco užitečného, co bys ti mohlo pomoct. Jsou to hodně staré knížky. Dobře, dobře, podívám se na to, ale... Já tady budu s tebou, můžu můžu. Stejně jak do zítra asi nemám co dělat, než mi přijde ta kopule. Právě, já si myslím, že to bude. No, tak já tam s ním teda zůstávám a můžeme se ocenit ty knížky. Jasně, takže vytahuješ ty knížky, on se na to dívá. Mezi tím, co se díváte na knížečky, pročítáte si je, tak si můžeme dát pauzičku. Winner, švinner. No, mrkvičko. Kolik si dáme pauzu? Klasickou, jo. Klasiku, dobře. No, na 10-15 minut. Na klasiku, hořčice s kečupem prostě. No, já si dám svačinku, skočím se na záchod. Kapeš, taková ta klasika. Jo, budeme močit do mísy klasicky přesně tak. Může ho zabít? Můžeš. Ne, z okna. Nemůžeš, musíš. Je to tak. Dobré, takže to máme takhle. Takže dáváme pauzičku, já si teda rovnou odskočím, mrkev nám může něco povědět, když bude pryč a... Dostal jsem asi 30 minut zpátky zprávu o tom, že kdo je z Brna, tak může jít brzo na RPG pivo. Takže já zase budu sedět doma celý večer hlídat Matěje, když to ty si budeš tam jako popět pivečko? To se dost uvidí, kdy to bude. Můžeš s náma možná. Dětský krouček. Co je RPG pivo? To jsou lidi z RPG scény, co jdou na pivo. Mm-hmm. A je to v Brně, ale. No jo, ale dětský kroužek večer. Jako... No, zatím zvané jsou tak nějak jako všichni, no, ale... Tak... No, já jdu na záchod, takže... Ale nevím, kde to bude ještě. Vůbec nevím, kde to bude. A jestli to vůbec bude. Vůbec... A já mám nápad, půjde tam Saju a nepůjde tam Mrkev. Saju, půjdeš tam ty a nepůjdu tam já. Oh, já a cizí lidi. No a? Dneska jsem měl splněný další life goal. Tak povede socky a tyhle věci, šup, šup, šup. Přesně tak, máme sociální sítě, jako je Facebook, Instagram, na tom dáváme klasické sociální bídu. Potom máme YouTube, na kterém dáváme veškeré naše záznamy, veškeré naše série, veškeré naše návody, dalo by se tak nazvat. Pak máme Discord, na kterém je naše komunita, komunikujeme tam s nima, stěžujeme si na věci, postujeme tam zajímavé věci. Je to různé, je to různý a je to zábavné. Aktuálně tam máme přes 230 na členu. Pěkný, pěkný. Letáčková kampaň pomohla. Jo, a všichni, co jste tady teďka, okamžitě mazejte na YouTube a házet lajky na videa. Šup, šup a komentáře. Jedu. Jinak vám Verča neukáže
No co, tak to se zvědavá, co z tebe vyleze, to mě zajímá. Leguana. Já žádnýho nemám, takže toho neukážu ani tak. To prozradila. Neměla, teď budem bez komentářů. No právě. No, ale můžu vám ukázat králička, když bude to. Králička nikoho nezajímá. Ukaž Leguana z arku nějakýho tam bude. No já už jsem házela to fotku. To je sice ptakopisk z arku, ale no. To nevadí, co se počítá. Ok, Leguan, tam to má docela daleko, ptakopisk, jaký dobrý. Je to prehistorický ptakopisk, takže teoreticky to může být Leguan. Já vím, že to dává strašný smysl, to, co jsem teďka právě vyskla, ale... Co děcka mrkne, ne? Jakože ne, to tvoje, myslím ty, co učíš ten kroužek. Ty vole. Hele, jako... Učíkám na záchod. Včera bylo další běž. Hele, jako dobrý. Bylo včera další? Bylo, no. Povídej, to ale... zní velice, že to bylo dobrý. To znělo přesvědčivě. Hele, já jsem měl 4 sezení po 3 hodinách a vzal dohromady 12 hodinový fond. Včera to skončilo, to bylo naposledy. A oni víc jak 2 hodiny nedávají prostě, víc jak 2 hodiny za den nedávají absolutně. Oni jako do těch 2 hodin jsou jako v pohodě, ale pak už tu pozornost ztrácí. Strašně. Ne to dolů to pozornost, takže jako, no dolů, no, jako po ty 2 hodině už je to hell, doslova to je hell, jo, to už je hrát jako trošku utrpení. Do těch 2 hodin se to dá, občas se prostě jako hrajou a já nevím, hrajou 2 minuty a pak se prostě 2 zvednou a začnou se mlátit knihou nebo volem a prostě. Nebo začnou po sobě něco házet a říkám, klid, neházejte po sobě nic a pak, Tomáš mi pere tušku, ticho. Máš říct, co ti to vyříkají v RP. To jim dělá problém strašně. To jim dělá strašně problém. Dramatický kroužek, to by měli zvládat právě perfektně. Já jsem si říkal, že by měli, jako, že by měli umět. Jako jedna tam byla, ta byla fakt jako libová, která jako to hraní roli docela jako uměla. Pedofila. No, a čišmará, ty vole. Jakože, ale překvapilo mě, že fakt neumí jako tabulky, sloupce, řádky vůbec. Když jsem řekl jako, podívejte se do 8. sloupce a 5. řádku, tak oni tam začali jezdit prstama a nevěděli, co má dělat. Vůbec nevěděli. No jo no. Začali tam něco odčítat, sčítat, spletli si sloupec s řádkem. No, to se stává. To se stává. Jako pritom mohla ta korona, že byly takový rozděti, no tak vidíme. Jo. A došli někam vůbec, udělali něco, nebo jak tak? Hele! Já tady mám dotazníky, co se jim líbilo. No. Já jsem včera ještě mluvil s vystudovanou psycholožkou a učitelkou a protože jsem měl moc všeobecné otázky ve stylu, co se vám líbilo z hraní. Je moc všeobecná otázka na děti, aby takže mi napsali všechno. ale někteří napsali a nejvíc se jim líbilo močení po mrtvolách. To jako bylo top. Puberťáci, no. V rámci prostě. Questu ještě ke všemu doufám. Jo, prostě zážitky s panem D. No tak pan D byl nějaký člověk, který... Pan D, ty vole, pan D. No pan D tu... Hele, oni byli v nějaké obchodnické, ne čtvrti, ale prostě v takových... Prostě byly tlouké karavany k sobě a to bylo takový jako obchodnický bod. Kde prostě přijela karavana, vyložila zboží a prostě tam byl zloděj, který okradl jednoho vesničana. No tak oni ho samozřejmě zpreněřovali, toho zloděje, že ho svázali a tahali ho všude sebou na ty questy. A oni, já jsem to nezmiňoval, oni hráli za něho, já říkám, oni se i za něho mluvili, říkám, dobře, vychutnejte si to, hrajte si za něho. A on pak řekli, on se určitě čůrat. A zbyla 2 se to chytli. Určitě, ale my ho nepustíme. Takže se musíš vyčurat do kalhot. Bože, myslím, že... Jsme brali na psychopata. No, jo. Myslím, že bys měl být... Ten na psychologa, pardon. Na psychopata. Na psychopata taky. A já jsem to pak musel utnout, protože oni... Ale když šlo prostě o hovadiny, tak se prostě semkli. Ale když měli řešit něco normálně, ho ne. Když šlo o hovadiny, tak si napsali na papírky, kdo mu pomůže s močením, protože on měl svazané ruce za zadáma, že? Takže on jako,
Tak si tam prostě nějak losovali. Říkám, ne, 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 to nebudeme dělat. To nebudeme dělat, tohle ne. Tak říkám, oni tam furt, oni mají schopnost jako mluvení se zvířaty, chtěli mluvit se zvířaty, tak jsem jim tam dal lišky. A samozřejmě, tak jim uřezeme ocasy. Říkám, tak to asi nebyl úplně, co jsem vám chtěl jako podhodit, když chcete furt používat tu schopnost. Bože. Tak jsem jim nechal ty lišky utéct. No, oni potřebovali jenom slyšet, jak křičej, že jo? A rozumět to. Oni měli za úkol najít ztracenou karavanu. Tu našli. Říkám, jo, vybourená karavana, všechno, tam prostě obrázky, scény. Ta karavana je absolutně nezajímala. Nejvíc zajímal pytel mrtvol, který tam byl navalený, co v sobě mají, a pak je tam začali pitvat a gol bylo, že je nahazali do řeky a začali se tam s nima koupat prostě. Máš jak nafukovací madrac. Boha jeho, co to je za skupinu tohle. Psychopat. Já bych to zastřelila. Nejhorší moment z hraní, že se vykoupala v jezeře, kde byly mrtvoly. Aha, já jsem myslel, že jako trochu tam dáváš, prostě to trochu přeháníš, a ono evidentně ne. Zaujali vás hry? Mega moc mě zaujaly. Mega. Andy, už jsi spodkočil, šup šup. Ne, jo. Tak mazej. Čur, mám zavělej. Bože můj, hele, já si koupu se s mrtvolama, mám priority, jo, vydrž. Dostanu kalhou, to je v pohodě. Ještě, že nemám svázaný ruce. Nebo pokud se koho nemám, on ti někdy pomůže. Hralo se vám zráčí, dobře. Já se omlouvám, ne. Jsme právě zabili Andyho. A to bylo nejlepší. Hralo se vám zráčí, dobře? Ne, pořád se hádali. Ne, zavřel bych je nejradši to skopal. Ale že to píše, ale že to napsali ti dva největší agresoři prostě, co tam, protože oni minule nebyli a byl klid. Normálně nebyli a bylo normálně, se dalo hrát normálně. Přišel a oni se prostě asi někteří mezi sebou nesnesou. Nebo spíš se předvádějí ty ostatní. Já je to jako, možné. Jsou to, hele, jsou to pubertáci. Jsou. Rok, přes rok, víš co, měli distanční výuku, neviděli se. Jo. Takže prostě dělaj blbosti, no, hodiny. Cože, ona se měli takhle? A podle mě spoustu věcí jste ho dělali jenom proto, aby tě prostě vykolili, aby tě prostě vyprovokovali. Jo, oni jsou fakt sestry? Protože oni mají stejné příjmení, nebo mají aspoň stejné iniciály příjmení. Takže by fakt. Můžou být sestry, tak jako to by nebylo nic divného, že jo? Kdo to je, tyhle? Hele, víte, co se mi líbí v Lejlonu, že tam furt máme to srdíčko. S těma ušima a s tím spoustou svatosáří na tom baráčku. To tam nechala. Andy, a víš, co je největší gól? No co? Jeden hráč mi to napsal. Hrál, nebo dva. Hrál se vám s hráči dobře? Ne, pořád se hádali. A napsali to ti dva, kteří se hádali nejvíc. Nejlepší moment zhrání. Chlap v červené kápi. Prosím. Ne, počkej, já nechci vidět, to je. Ne, neříkej to, prosím. Ale to bylo úplně v pohodě, oni došli do nějaké mohyly a tam byl nějaký nekroman v červené kápi a střílel po něj laserové paprsky, jo. A měli z toho docela prdel. A borec, to je slabý výstřel, ještě jednou. No, tak jo. Pri kolikrát můžeš střílet za kolo? No, kolikrát chceš. To je super, no. Náš bez fleku mohl být Darth Vader, tyjo. Vždycky jdeš dělat něco k pultu, třeba si nalít pití, on nás přijde, sedne si k tobě a ty začne. Nastává ten vzduch, aby věděl, co tam máš nahoře, ale prostě to je fakt strašný. Je to docela creepy, no, ano. A fakt jak Darth Vader, já jsem přeště, a ona vždycky sedne si, ale ona prostě nezmíní ten pohled nic, ona u tebe jenom sedí, kouká na tebe a ty začne dělat tyhle zvuky, jak nastává ten vzduch. Prostě zapavka. Máme minut dokonce, 4,5, no tak to... Běž na záchod. Jo, běž na záchod. Už jsem vyháněla Andyho, tak mazej ty teďka, šup. Bez odmlouvání. Ano. Musím si naplnit měchy, že vydrž. Prosím tě, zkontroluj si, jestli tam nemáš nějakou mrtvolu, jo, předtím v tom záchodě. Jo, a když ne, tak tam nějakou hodím.
Správně, správně, chlapče, správně. Jo, ale... Běž prosím tě na ten záchod, Mazej. Tero přišel ty zážitky právě. Jdu pozdě. Mazej na záchod! Jo, dělej. Možná buď rád, Teroku, možná by tě to vyděsilo, už bys nic nehrál. Mě zkusíme ani něco vyděsit. Daj Miko, pojď sem. Hele, co mám, piškot. Na skvále, by si taky dal piškot. Musíš udělat Vejdra. Uvidíš, že se nějaká breberka. Udělej Vejdra. Vejdra? Udělej Vejdra. Jako na příkaz, nebo jako co? Pak za to je piškot. Dobře, piškot dostaneš. Pojď si pro piškot. Ježíš, já jsem to myslel, co to bylo, kdo z vás to udělal. A ta kočka tě tam dobře umřela, tyjo, to roku na tý posteli. Tý plotina. Jo no, pobavilo mě to. Jako jinak ten vtípek už Andy už ho slyšel, ale já jsem si říkal, že ho musím zmínit i tady. Mi se hrozně líbilo. Co hodný. Co vyprávěl? Vyprávěl o těch dětech, co měl v tom kroužku. V tom, RPG a teda... Já bych asi všechny zavřela do sklepa, zahodila bych klíč a odešla bych. Ale dělali prostě úplně standardní věci, jako my tady koupali se s mrtvolama a tak. Čurali na mrtvoly, jo. Hele, a náhodou to s tím zlodějem, že budeš se obláčet zloděje, jako že ho tě vytrestáš prostě na těch dobrodružstvích, jako proč ne, že jo, to zase jako docela dobrý nápad. No. Myslím, jako že někoho chytneš prostě to. Že čorkuje, tak prostě řekl, že dobrý, tak teď s náma tam, nevím, mezi zombíky, na zombíky. Ale samozřejmě bych už neřešila, jestli potřebuje čůrat. Musí se poházet kostkou. Kdo s ním půjde? Ale musíš to jako vláčet ho někam, to je takový nudný, musíš jak na Divokém západě svázat to za koně a pak ho vláčet. No samozřejmě, ano, tak to bylo myšlený. To bude zábavnější. A určitě by to Abaddon udělal tohle, to nějakou takovouhle věc. Samozřejmě. No já jsem zvědavá teda, jak se bude Abaddon tvářit, až pak dojedeme ten Leylon vlastně a bude tam mít toho postavu, no Aurora pak dívne. Co pustí? No. Počkej, to jsou spoilery tohle, ale... Nazdar psychopati. Vadí. Tak varování nebo tak? Varování? Všechny vás zabije! Ne, a ona se vás jenom chystá všechno ve spánku zabít a pak lívnout Leylon, to je v pohodě. Mám skupinu, která by to dokázala, v pohodě. Já to taky dokážu, to je v pohodě. Multiklásný roguny a uvidíš. Takhle teď se mi to prozradil, že chci všechno zabít. Přes něco novýho. No naopak, kdybys to neřekl, tak by to bylo příliš jednodušší, ty máš ráda tu výzvu. Nevidím to. Tak to jo. Minmaxeři, abychom to nějak řešili. Přesně. Kdyby jsme byli minmaxeři, tak já nehraju tabaxiho fightera, ale hraju tabaxiho nějakého rangera nebo něco takového. Nebo agility based fighter. Kdybych byl minmaxer, tak mám proficiency v umění. A ty máš, ne? Ne, nemám. To je snad jedna z mala věcí, ve který fakt nemá, jo? Ale dobře, tak už máme jeden quest, máme druhý quest, ještě musím nabrat ty ostatní. Teda Abaddon má jeden quest. Dva questy vlastně má Abaddon už. A sám Abaddon se sbíral dva nevědomky. Druhý, ježiš, tohle je quest, ne. Já jsem jako vedlo to k tomu, jako já jsem říkala. Dámy a pánové, máme po pauze a to neznamená nic jiného, než vypelichání kožichů a úrody. Račujem! Jo, vidíš to, co mám, můžu vzít. Můžu taky, kdyby náhodou? Ne! Ale to je šalvěj. Ne! Ne! Je to. Zrkve, ne? Ano. Ne. Ty vole, já mu skočím na špek. Pejt. Hm.
Co my jsme vůbec? Jo. Takže můžeme pokračovat. Jo. Abaddon zjistí, že má ty knihy u sebe. A je to nějakých 250 liber a dohromady to stojí 800 zlatých. To není špatný. Je tam nějaká extrémně zajímavá, nebo všechny jsou jako... To tak jako dohromady, no. To je na váhu prostě. Nic special tam zas tak jako není, ale všechny jsou jako dobré historické prostě knihy. Mhm. 800 zlatých sklenic. Já typu, že tohle nám zabralo nějaký čas, takže klidně můžu ostatní to odčekat. Určitě. No, co ostatní? Já čekám, až se dostanu na svůj tah. Tak pojď. No, já jsem si teď, ano, mrkven je na řadě. Jsem doma! Smrku. Ty vole, tam jsou nějaké zvířata. Co? Tam jsou nějaké zvířata. Slyšíš? Koně venku, ptáky, cvrlikání cvečku. Jdu do rybárny, tam musí být sila, někde musí být sila. Kameru jak moc to nahoře. Máš jednu pěno. No já jdu do rybárny. Běžím prostě jako nohama. No, jdeš do rybárny, vidíš tam rybáře, smrt a smrt těch ryb tě úplně štiple do nosu. To je v pohodě, já mě to líbí. Najdu prvního rybáře, co tam je. Nazdar, šéfe. Zdar, McQuillana. Kde je sila? Taková malá, metr něco. Menší než já, ale ne větší než ty. No, sila. Asi teďka v hospodě pomáhá. No easy, no tak to mám radost. To je super, to je super. A jak se máš? Nechceš třeba jeden zlatý? O, tak jako jeden zlatý, to já neodmítnu. Tak hele, dám ti zlaťák, ale řekni, že dneska večer se bude konat speciální hostina v hospodě a budou tam speciální jídla, speciálně všechno, tak se určitě zastavte. No možná by to nebylo na škodu. No nebylo, proto ti dávám zlatý. Co jsou tam jako to? Výtečné klobásky, výtečné jitrnice. A já jsem si teda sice teďka jako oblíbil tu krčmu u staré kocápky. Co prosím? Jaká krčma u staré kocápky? Kde to je? Tady. Dole, u mola. Ten velký barák. Krčma u staré kocápky. No právě, je to u staré. A chceš říct něco starého? Už jenom ten název staré. To jako jasně, ale když oni tam dávají takový dobrý řezaný masíčko v takové placce. To máme taky. To máme taky. No jako je sice pravda, že ten placatý chleba je dobrý, ale když mám chuť na nějaký... Ne, my máme přímo striky. Strico? Striky s masem. Chápeš, placky. To je strik. No to je to, co se tam dělá. To zní jak nějaký něco, co má kráva na vemenu. Kráva na vemenu. Prosím. To není nádor, prosím. Hele, dnes akcička, jo, já se podívám aj do ty nové hospody, co to je, jo. No dobře, tak kde mám ten zlatej? No už jsem ti ho dal, tady. Cvank! O, díky. Jo, to rozhlásím teda jako říkáš oslava, jo? No, my jsme se vrátili a tak, víš. Zabili jsme velkou kostěnou loď. O, tak o tom si rádi poslechneme, doufáme, že jste složil nějakou pořádnou píseň. Zatím ne. Ale... Doufám, že složíte. Čas je dost. Dejte mi chvíli. Jo, chvíli? Dobře. Já to za sebe chrlím jak nemoci. Hele, já jdu za tou druhou do naší hospody. Počkej, kam jdeš? Cestovatel. No. Vcházím dovnitř.
Co vidím? Kdo tam je? Kdo tam není? Je tam Sila? Co tam vidíš? Nevidíš nic. Protože je zavřeno, takže se chystají na nějaký polední nápor. Takže stoly pěkně načančaný, jo. Cvičička uprostřed, jo, tam příbory, teď obědové polívky nachystané. Jo. A ještě se jmenoval? Kdo? Fernando! Jo, Fernando je za pultem. Fernando, máme problém. Mrkvene, co pak si přeješ? Máme problém. A problémo? Jaké problémo? My nemít problémo. Máme problémo, že večer bude degustáno a my nemáme jídlo. Jaké degustáno? Co jsi to zase namyslil? Hovadiny. No, prostě jsem řekl půlku města, že budou vítrničky a klobásky a hostina, takže musíme se snažit. Budeme mít velký obrat, stalo nás to pouze na marketingu jeden zlatý, ale vyplatí se to, ale musíme sehnat jídlo. Mrkvene, to sice je hezké, ale kde to mám tady všechno sehnat? Což máme? Ve městě jsou lidi. No já vím, že jsou ve městě lidi, kde a musí mít jídlo doma, musí mít jídlo. Ale od té doby, co tady otevřeli tu staré kocápky, sice nám trošku prořídli, ale jako pořád máme naplno. Jo, tak dokážeš se hnat na večer jídlo, já když tak by se podívat do ty nové hospy a nějakým poruchal s ním, se skladištěm. No když dobře. To jako, jo, ale... Ale nemám z toho radost, zkusíš si hodit na nějaké přesvědčování. To je teda blbost. Proč? Nevím! Jako nějak se mi do toho nechce. Já bych zlatý? Už jsi zhodil. Tak počkej. Podívej se, jo? Kolik tam padlo, já to nevidím. Mrkvene, já ti snad jako nedokážu odmítnout ty tvoje kukadla trpasličí. Neříkej, že nemáš v rodině trpajzlika. Nevím, ale mám dojem, že v rodině máme koně. Proč koně? Nevím, protože jsem blbej asi. Tak na tebe zmateně dívat, co? To je jedno, prostě, ale potřebujem to jídlo na večer. A já se budu podívat, a kde je Sila? Hej, Silo, máš to mrkvena. Co? Už jde. A tak přicupitala z vrchu. Nazdar Silo, jsem zpět. Mrkvene! A přicupitala normálně se na tebe hupsne. Čau hobitem. Hele. Dnes dobré zprávy. Zrušili jsme kostěnou loď. O, ty jsi takovej. Úplně tě tak jako hladí po vláskách. Obětovali jsme jenom 4 mnichy za to. Což se dá jako dosa. O, chudíkové. Jako, oni umřeli bez nás, takže... Oni jako řídili, já nevím, jak ani vlastně umřeli, oni řídili loď a zmizli najednou. Mám dojem, že snědla ta loď. No to je smutné, začne se tam otírat kapesníčkem v oči. Hej, začnou magickou rukou otírat taky. A, no ale co budeme dělat Silo teďkom? Máme to... problém, večer bude velká oslava. Budeme tady my, bude tady jídlo. Oslava? Co slavíme? Máš návrat, zničení lodě, narozeniny tvoje? Já mám narozeniny? Ne, ale můžem to tvrdit. Možná přišlo i dárky nějaké. Mrkvene, že ty máš něco za lupem. Mrk. Trochu. Ty jsi tak jako doslova rozzářil očička? Musíme zrušit. Teď jí tak zhasnou očička. Co? Byla fla karma. No, ne, co jsi měla v plánu? To, že mě požádáš po ruku. To ne, to ještě... Brzo? Jsem nezabil drak... No... No...
Já jsem byl omráčený, když jsme zabili draka, takže se to nepočítá, takže musíme najít nového ještě. A teda, když zabiješ draka, tak se se mnou ožení? No, pak budu titul, pak budu jmenován určitě nějakým králem za záchranu říše a pak by to jako... O, papež. Za záchranu říše? Já v to doufám, jako. Ale Leylon není říš, já nevím, jestli a co je Leylon? Pán Letohradu. Leylon je jako vypovězená říše, jako to je země ničeho. Ne, to tady... tady jsou letohradštití, pán Prdové. Patří, ano, Letohradu no, to tady patří. A myslíš si, že mi jako guvernér nevyznamená? Budeme mít náš Lord Manor. A tam budeme dělat večírky, pozývat... Já vás to chutí ti nechat hodit na klamání, jo? Počka, na to mám výhodu, když klamu. Do it. Neřešili jsme to už s tou výhodou, není to on už přestírá, že jsi někdo jiný. A... Ne? Ale ty máš tomu stejně strašný bonus, takže jako možná nepotřebuješ. No a nejsem jiný. Hoď si! Ty jsi jiný, než vůbec seš, jako to okay, jedno. Takže klamání, jo? Mm-hmm. Tak na klamání mi spadlo... 25. To není úplně špatný. To je vztah založený na lži. Ty máš jenom plus 7, já myslím, že máš nějakých plus 11. Ne, plus 11 mám na nenapadnost. Kterou nepoužívá, ale no. Dobrý! Dneska večer se použije. No, takže bych byla jako bohatá paní. Já v to dobu, nebo takhle, já si to aspoň myslím, že to tak bude. Oh, to by naše dítěčičky sami měly. Kolik jich bude? No já myslím, že aspoň 10. 10? My hobiti máme rádi velké rodiny. A vy se pak stavíte na sebe, abyste byli vyšší, nebo jako proč? Naše pokolení musí... Dobře, ale uvědom si, já jsem člověk, ty jsi hobbit. Co vznikne, když ho spojíš? Něco mezi? Polohobbit? Polohobbit? To ještě bude jako menší než hobbit? Nebo větší než ty? Chápeš? Vyprůměruje se to? Já teda nevím, já se v téhle věcech vůbec nevyznám. Zkusíme se někoho zeptat. Zkusíme najít někdo, kdo měl sňatek člověk a hobbit. A co z toho vylezlo? Mě to docela zajímá. Dobře. Pokud z tebe teda reálně něco vyleze, což doufám, že jo. Ne? No já teda doufám, že budeme mít krásné dětičky. Po tobě však ty seš takový krásný. Nevím, jestli svět bude lepší místem, když tady bude běhat 10 mrkveno. Jako si nejsem úplně jistý, ale... Ale určitě budou mít nadání po tobě, však ty jsi takový hrdina. Tak úžasný muž, který dokázal tolik nádherných a úžasných věcí. Muž všech činů, doslova. Já jsem, jak se to říká, člověk do nepohody, doslova. Já jsem dobrý ve všem. A zároveň v ničem. Hele, Silo, musíme vyřešit tu novou hospodu. To je docela vážný. Nemůžeme mít konkurenci. A hlavně ne, kde prostě dělají ryby, co to je. Nedělej. Chápu, že jsi rybářka, ale to nemá budoucnost. Nedělej tam ryby jenom. A co tam dělají? No, ten Alan přišel s takovou novou věcí, který nabodává vepřové maso i kuřecí na špejly, pak to opejká nad ohněm a pak z toho odřezává. To nemáme? Ne. Na špejly? Takové obrovské železné špejly. To na to vždycky nabodá a pak z toho odkrajuje to upečené maso z kraju. To zní zajímavě. A můžeš na to napíchnout všechno? Já nevím. Třeba ananas? Ale ryba by se tam blbě dělala. Tak rybu napíchovat nechce. Ne, ryba. Ryba nemá budoucnost. A na co? Ananas. Anal. Samozřejmě. Ananas? Co je ananas? Ananas je nějaké ovoce z jihu, které jsem v životě neměl. No já taky na to nevím, to slyším poprvé. Ale můžu ti ho nakreslit. Vážně? Když ho uvidím. A můžeš mi nakreslit nějaké pěkné obrázky? Můžu ti dělat modelku.
To samozřejmě můžeš, ale musíme vymyslet pózu a kde to budeme kreslit. Navrhuju hned před hlavním vchodem do baráku. No, u nás máme takový dobrý gauč, víš, jak já se dám do negliže, tak si tam jako tak lehnu. Negliže? Co prosím je negliže? To negliže, však už jsi mě v něm několikrát viděl. Já jsem člověk z ulice, ne z negliže, chápeš? Ale tak... Ty nemáš žádnou romantickou stránku! Jak můžu mít romantickou stránku? Jsem hledanej. Teď už tolikrát jsme měli romantické... To se nevylučuje. Sice správně by to mělo být správně až po svatbě, ale co už. My totiž nejsme vůbec náboženště založeni, tak je to naprosto v pohodě. Ty nejsi nábožensky naložený? Nejsem naložený. Nejsem Hermelin. Založený. Oh. Ne, tak jako jo i ne. Jo. Ty vyznáváš jakého boha? No, Latendera. Tak. Boha slunce. To je dobrý, no. Osvítání. Jo, jo. To nemám problém. Já mám... Vždycky se každý den k němu modlím, aby nám přichystal zdářné zítřky. A bardi to mají trošku jinak, víš? Oni to mají trošičku... mají složitější. Složitější? Mhm. Máme přímo jako bardského boha, takového patrona. Víš? Kuxrandy. Myslíš Lokiho? Ne. Toho ne. To takový šprýmař. Trpaslíci si o tom tady vyprávějí. A šipy? Já jsem multifunkční, já to můžu střídat každý den, víš jak. Je to takhle. Jako mě neuraží žádné náboženství. Třeba jako to Thorovo, to je třeba jako dobrý. Jako... To vyznával ten tvůj kamarád. A asi je dobrý, no, protože nám pomáhají v boji občas, nějaký blesky lítají a tak. On to... Dostal mi v uších. Dostal si doslova škytavku. Kdo? Jert. Jo. Je ti dobře, Berde. Nevím, jde na mě takový divný pocit, asi mám v žaludku kupu chlupů. Co se tady stalo za poslední, nebyl dlouho pryč, dva dny. Dní ne, asi tři dny ne. No, dva dny. Tak to se tady moc nestalo, ne, Silo? No, nestalo, jenom otevřeli tu novou hospodu. No jako všimli jsme si, že tady šla nějaká banda s vozíčkem, pryč. Karavana, no. Jo, vozíček, karavana. Lidé se chtěli odstěhovat kvůli tomu drakovi, který prý má přiletnout. My ho zkolíme, ale. A víš, se mi napadlo Silo a jim to přišlo jako hloupý nápad skupině, ale jakože jsme postavili falešný lejlon a toho draka bychom tam poslali a pak bychom ho zmlátili. A víš, jakože by si myslel, že je v pravém městě. A to byste dokázali? A to stihnou za takovou krátkou dobu? Tak vás je tady hodně, ne? Abyste to postavili. No, sice jo. To by měly jenom kulisy, to nemuselo by vybudovat vybavení. Zvláštní. Nepřišlo ti to zajímavé, chápu. No, bylo to zajímavé, ale nevím, kde bys to chtěl takhle zařídit. Ale víš co, slyšel jsem pár drbů. No říkej, ne? No tak, to taky nemusím si řekl, že tak tě jako to nezají. Tak nemusím to z tebe tlačit, jak schlupaté... Taky. No. Máme problémy s rybama poslední dobou. Já to říkám, že ryby nemají budoucnost. Vykašli se, ne? No. U bažiny mrtvého muže, který ryby tam normálně plavou bříškama nahoru, jsou mrtvé. Něco tam asi otravuje jejich vodu. No. Musíme si dávat pozor. Říkáš, že ta nová hospoda není závislá na rybách, jo? No, evidentně tě teda drby na zeleně. Ne, mě to zajímá, mě to přišlo zajímavé. No tak co s těma rybama? Nevím, tak...
Jenom říkám, co rybáři si povídají mezi sebou. A jim to vadí? Samozřejmě. A není to snažší potom? Bojíme, jenom... bojíme se, že ta voda otráví i vodu v jezeře lejlonským. No to by bylo blbý, ale. No ano. A zase jako ty ryby můžeš tak vzít jenom na tím košíkem a pozbírat potom. Že? Ale otrávená ryba otravuje i lidi. Tak to je na nic, no. No. Tak my se na to možná podíváme, ale jenom možná, jako drak je důležitý, že nějaké ryby. Jako možná, že by tam drak hodil nějaký flus a by to tam umřelo, jo? Jako bylo možné. Dobře, no to... Ne, ale ne, nebo víš co? Víš co? Já jsem to ukoukal v Letohradu. Postavte kádě, dejte do toho vodu a tam chovejte ty ryby. No mají kapři, to mají rádi. A budete mít čistou vodu, protože budete nezávislí na té vodě. Já vím, ale takový kapr potřebuje vzduch, krmení. Jak vzduch, strašně... pod vodou. Ty nevíš, že pod vodou ryby musí taky dýchat? Já vím. Vážně, a víš o tom, že ryby mají na hlavě takové žábry, který má a filtrují, a teď ti začne normálně doslova popisovat celou anatomii ryby a jak funguje jejich dýchání. A... Já jsem studoval na škole umění, ne biologii. Ano, ale ty ryby jsou velice zajímavé. To jsou. Ale když budete mít kádě, tak mám neumřou ryby. Bojím se mrkvene, že by tohle neprošlo. Jak neprošlo? Kdo by to zakázal? Můžeš to zkusit v radnici. Máme radnici? Nebo v rybárně. Ono trochu slouží jako radnice. Tak já tam zajdu. Silo, pojď se mnou. Ty máš tam nějaké slovo. Ty jsi se malé, ale máš tam slovo. No, nemám. A to si myslíš, pojď. Co prosím? Já tady mám strašně moc práce, mrkvene. Například? Zlatíčko, prosím. Jak, například jaké? Kdo musí tady vymést všechny ty pokoje? Které pronajímáme. Dneska přijdou hosti? No, můžou přijít každým dne. Tak řekneme, že máme údržbu. Zlatíčko, prosím tě. Hele, víš, já mám v partě... Já se o tebe potom postarám večer. Silo, poslouchej, já mám ve skupině mám kouzelníka a ten umí vymetat sebe i pokoje. On má nějaké kouzlo na uklízení. Ale pan Abaddon je velký a mocný kouzelník, ten by se tady tímhle nezabýval. Pro něho to bude lusknutím prstu, on přijde a celý barak bude čistý, jak mistr Abaddon. Nezdalo se mi, že bych se dal přesvědčit. On je taky nepřesvědčitelný, no. Ale to jsem nemyslel, pan Abaddon je velice laskavý muž, ale to nemůžu po něm chtít. Protože je to mocný kouzelník. A já vůči němu vypadám jak Bčko, že? Prkvene, prosím. Dobře, běž zametat a já zajdu do ty rybárny se domluvit s týma kátěma. A připravte ty věci na večeři, jo? Fakt, bude party. Dobře. Připraví parket. Dobře. Budu mít baladu o lodi. Když to nestihnu napsat, tak ti písnu a ten parket schovej. Parket se nedá. Nebo tam uděláme kohouti zápasy. To je už jedno. To mají lidi rádi. Máme kohouty, ne? Je to legální tady vůbec? Ne, není. Není? Tak nic jsem neřekl. Je to týrání zvířat. To není pravda. Oni... No to teda je. Nebudeme se bavit o slepičkách a jejich vajíčka. Najednou se ozve. Jenom, hej, nechte toho, vy dvě hrdlíčky, máme tady moc práce. Šup, musíme otevřít. Tak jo, no, Fernando, tak jo. Aha, bye. Máme moc práce, když si namyslel takové věci. Vždycky vymyslím nějakou koninu a pak musíte makat, že? No právě! Ale ne, to se vyplatí, neboj. A já ti udělám dobře, nevcova tobě vidím, tak jako co mám dělat. A šup a začne tě vymetat ze dveří. Počkej, já můžu pomoct s vařením.
Já umím vařit. Dobře, tak mazej tamhle do kuchyně. Tam je oheň a velký kotel, tak mazej vařit. Já mám Eušus. Eušus? No jak se to jmenuje? Ušus? Ešus? Ešus? Já bych řekl, že máš v kuchyni hlavně šlus, ale... Tak mazej a šup, šup, šup! Jo, ale... Pracujeme! Silon. Je, bude guláš z mrkve na hurá, konečně. Jo, no, jak se vaří. To bude propadák ta akce večer. Dobrý, mrkven je... Mrkven je momentálně zapracovaný v tom. Já si dám kuchtičkové oblečení a jedem. No, tak. Zbavili jsme se mrkvena, co zbytek? No, Aurora si to namíří ještě na poštu, zjistit, jestli třeba tam něco pro ní není. Na jaký dopis, jestli nepřišel, nebo tak. Pan Torver, jo, Torver, ti vypráví, že ještě nedostali poštu z Letohradu, ale že by měli očekávat zítra. Dobře, tak já se tady zítra zastavím, děkuji. A v tom případě, Berdy, ty jsi šel se mnou? No, asi jsem tě doprovodil na poštu, to... Já se asi ještě stavím za Stridrem, řeknu mu novinky, co se zatím udělal za to chvíličku, co jsme my byli pryč, aby to taky věděl, aby s tím počítal, že no, něco se může stát. Aspoň navštívím chrám, jestli tam ještě pořád je. Uvidíme. Je tam. A jdeme teda ne, za... Ne ten kostel, ale jestli je Strider v tom kostelu. Jo, takhle. On to tak vyzněl, jako že... jako jo, no. Došlo mi to pomoceno. Jdeme teda do chrámu Latlandera. Pokud neuvidíme Mary hnedka tady, tak asi jdem rovnou dozadu, jako... Jak vždycky bylo. Vy tam teda jdete do toho hospice. Tam už vidíte všechno uklizený, všechno úplně vybílený, Strider tam teda nikde není. Vidíme tu Mary někde? Aha. Dobré odpoledne, Mary. Oh, dobré, nech je Latander, pan milostiv. Koukám, že všichni už jsou pryč, jenom se chci zeptat, kde... Otec odešel kam? No, tak to vůbec netuším. Říkal, že musí mít nějaký report prej v Letohradu nebo něco, že mám vyřídit vzkaz, že se za pár dní vrátí. To doufám, že se vrátí. Že musel narychlo odběhnout do Letohradu, do té své nějaké organizace, nevím, o čem to mluvil přímo. Tak snad bude v pořádku, chápu. Dobrá, tedy děkujeme, Mary, případně za informaci. To my odvedeme koně a půjdem na jídlo. Ty už máš hlad? Docela jo. Dal bych si nějakou čerstvou rybu. Seženeme ostatní, jak jsou na tom? Jo, můžem zkusit. Tak. Jdeme domů uklidit koně a asi počkáme na Abadona. Pojďme, co to tam mrkev dělá. Dobrý, okej. Okay. Tak jdeme domů. Nevnímá. Píšu baladu. Jo, aha, on píše baladu. Tak to co máme... Já totiž nevařím. Máme se asi na večer co těšit. Vy vlastně přijdete do toho svýho domu. Mrkven nikde, Abaddon nikde. No tak to asi, a panu určitě šel za Gálem, tak to na ně asi počkáme chvíli, když se vrátíte, tak můžeme vyrazit společně s ním. Jak jsme se nedomlouvali, že se tady sejdeme, ale jak dlouho Abaddon teda hodlá být ve své věži? Teda v Galiově věži. Ona už je prakticky moje, v pohodě. Galiov mi tam jenom posluhuje. No já zjistím u něm jako ty knížky, to nám podle mě zabere třeba půl hodinu dobrou, určitě na hodinu. Těch knížek hodinu, hodně. No. Já si taky myslím, no. Potom co teda dořešíme, tak doufám, že Galil se dostal do trochu jinačí nálady.
Je takový zamyšlenější, ale trošičku sdílnější. No. Ještě jedna věc mě zajímala, když jsme byli v chrámu Bronzový dračice. Zjistili jsme, že prý Černosmrť chce jakýsi artefakt, který by tady měl být v Leylonu. Možná přímo po touhle věží, nevyčetl si něco od Talivara. Pamatuju si já, že bych četl o něčem takovým v tom jeho deníku od Talivara? Něčím nechám odpověď. Artefakt já teda jako vůbec o ničem nevím. A já? A ty jsi... Já přemýšlím, jak by to tam... A v tom deníku, jak jsi četl, bylo tam nějaký náznak, ale nikdy to tam nebylo napsané úplně napřímo. Ale nějaká indicie, kde to hledat, co to vlastně vůbec je, nebo něco? Bohužel. Má tahle věž ještě nějaké podzemí? Já teda jako nevím o ničem. Začne se tam jako prohrabovávat papírama. Já jo. Ano? Tuhle hru vážně nemám náladu. Tady jde o něco mnohem důležitějšího, než je jakýsi výzkum. Tady jde o Leylon celkově, jak kdo ví o co všechno. Jestli to dostane do špatných rukou, co víš? Jestli se mi podaří zprovoznit kupoli, nebo maják, tak to by Kali, mohlo... Já se ptal to, něco úplně jiného. To by mohlo pomoct i Leylonu. Jestli chceš moji pomoc ty, tak musíš ty pomoct mně. Nějakou potřebuji nějakou upřímnost. Vážně toho mám za sebou docela dost, ale tohle... Řekni mi, co víš, je to důležitý. Co přesně myslíš? Ten artefakt, Galio, ten artefakt. A chceš si hodit na zastrašování nebo na přesvědčování? Asi na přesvědčování, ale je to na hraně se zastrašování. Já právě tím tónem, víš, jsem chtěla jako... Ten tón je víš, já zatím nic jiného nedělám, takže bych to udělal přesvědčování, já mám ten bonus na oboji stejný, takže... No. No... Se tak začne ošívat. možná... O něčem vím, ale... co přesně chceš vědět? To, co víš, to je jednoduchý. No, a fakt to z něho leze jak z chlupatý deky, jako doslova. Jo. No, povídá se, že Talivar měl téměř dosahu jistý artefakt, jmenoval se to Kámen Zmaru. A měl by být v éterické sféře, do které vede maják. Jo, tak to pomalu začíná dávat smysl. Ten kámen dělá tak zajímavého. Když má tak příjemné jméno. Kámen Zmaru... Neví se přesně... přesně co dělá, ale... plní přání. Nebo dodává velkou moc a teďka to ještě najdu. No, jestli něco, co se jmenuje Kámen Zmaru dává přání, typu, že se to nemenuje tak jenom pro... zábavu ostatních. No, kdysi dávno to vytvářeli čaroděje Nidherese. Čaroděje? Kmenové, kmen, jako kdy. Národ. Národ, jo, děkuju.
No, prý to může napravit věci, které se staly. Ale. Ano. To začíná vypadat zajímavě. Ten název mě stále trochu dobrá. To nezní špatně. A ty se k němu chceš taky dostat? No. Nebo tobě jde spíš o ten maják? Kdyby náhodou jsem se k němu dostal, tak samozřejmě se zlobit nebudu. Rád se, kdybychom se dohodli, že já ti pomůžu s majákem, ale kámen se prvně prozkoumá. Když to vůbec najdem. Dobrá. No kdybyste mi tak napadlo... pomohli s majákem, tak budu velice rád. No a co konkrétně s ním potřebuješ pomoct, když říkáš pomohli, myslíš, že ostatní budou taky k užitku? No... Zítra sice mi tu kopuli přivezou, ale než to zprovozním... Bylo by dobré, v éterické sféře se dají zajistit pomoc různých zvířat, které bych mohl ovládnout a při boji by nám byly nápomocní. Ale nejdřív... V jakém boji? Co? V jakém boji? No, proti tomu drakovi přeci. To bych neriskoval, přece jenom přesně tohle stejný se... Víš, že se říká, že historie se opakuje? Tohle historie přesně se snažil dělat opakuje, taliba. Ale přesně my se učíme z chyb ostatních. Dobrá. Nebudu to zatracovat, ale prvně budu chtít vidět všechny tvoje zápisky. Jestli to vůbec má smysl. Co tak jako na tebe... Já tím zničit znova tohle město. Co tak jako na tebe zděšeně podívá. Ale přesně proto vás žádám o tu pomoc. Ano, já si to prvně projdu a když uvidím, že to má smysl, tak když tak pomůžeme. Kdybyste mi tady hlídali, se právě něco špatného nestalo, tak jak za Talivara. Promluvíme si o tom, ano? Dobrá, opatruj se. A měl by se jíst najíst, nebo se aspoň ukázat dole, že tobě nemají strach. Mimochodem máš klíč od těch dveří, nebo... Už tak na tebe koukne. Jak se sem teda dostal? Tak vážně, jak asi kouzlem, jak jinak. A já zapomínám. A dobře, tady a jde a budem četit dveře. Skvěle, děkuji. Dobře, opatruj se do zítra. A dobře. Papa. Asi tak nějak. A já jdu pryč a zamířím ke svadleně. Kdy na mě by mělo něco čekat. No vidíš to! Aha. Tak já hodím Leilon. Já tam dám po tu hodinu, ať to máme. Švadla na tebe jako už čeká, normálně ti to úplně podá. Máš tam krásně jako kdyby vyšité fakt ty díry tam přesně kde jsi chtěl, jo. Perfektní. Tak já jí za to dám 5 zlatých. Děkuji, pane. Ještě navíc, já už jsem myslím něco dával, ale... Jo, děkuji, to nemuselo být. Ale za dobrou práci se zaslouží slušná odměna. Děkuji moc krát, ani nevíte, jak mi to pomohlo. Obávám se, že se ale nevidíme naposled a na to oblečení mi nikdy moc dlouho nevydrží. No jistě, pro vás tady vždycky nějaká látka a nit bude připravena. Děkuji, to je zlatá. No, děkuji, mám mi starý kolena od takového štramáka, to je. Já jsem vám chtěl vlastně, ano, já jsem vám slíbil něco. Dobře, můžete tady někde vyzkoušet nebo?
jistě tady vzadu, mám takovou komorečku, tam prostě je zavede do komory, jako tam, to je šatna doslova, když vidíš takovou tu klasickou jako věšáky a hodně oblečení a tak. Jasné, jasné. No, tak já se tam na sebe oblíknu. A no, to když tak popíšu, až potom už si mě uvidí. A se na sebe oblíknu, teď jdu před ní, pro ně se mi to všechno pasuje, ale typu, že ona má už dobrý oko, takže to všechno pasuje. A stařecky, proč... ale dobrý. Jasné. Proč jsem vlastně potřeboval, co jsem potřeboval? Víte, to oblečení mi právě nevydrží z jednoduchého důvodu a pro něm se násimara. Jej, kote, panáčku, tohle mi nedělejte, já jsem malem dostala z vás infarkt. Není potřeba. Vidíte, no perfektně to sedí, vidíte přesně do těch děr ty křídla, ach, to je krása, konečně. Tak se tak jako zamávám s nima. Jsem spokojen, děkuji. Tady zatím, a vody, vyjdu ze dveří a odletnu domů. Což to prostě jenom... Supermanský odchod. Doslova vidíš, jak ty lidi jako na tebe zírají úplně, co to je? Drak. Je to drak, jako tak, je to super. Dolítnu si domů. Ano. Takže se tam potkáváte všichni. Asi si předáte informace nebo něco. Jo, asi ani informace nemám, takže vlastně nám předává. Jo, vlastně, že Strider odešel pryč. A já nemám štít. A já nemám zbroj vlastně na sobě v tuto chvíli. Jenom v oblečení. A Mrkventu je taky? No. Mrkvent tam není. Mrkvent si tváří, že pracuje v hospodě. A přitom píše baladu. Co jsem tak pochopila. Vlastně mi to něco. A jinak co teda má na sobě, tak je to košile. Přesto je takový malý pláštík. Nahoře to má kožešinu a má to ne plášť přes záda, ale jenom přes jednu ruku, přes levou. Přes rameno, aby mu to právě nekrylo ten. A samozřejmě k tomu pasující kalhoty, pásek, boty, všechno. A je to ve světlých barvách to bílý. Kdybych tě neznal, tak tě typuju na šlechtice. To bys typoval správně? No, ale no. Já tě znám, takže typovat nemusím. On jsme se zakručení v mém žaludku, já chytnu za ramena. Pojďme, jdeme se najíst do hospody. Tlačím je. Jedem sem. Pokud nejdu dobrovolně, tak se snažím nutit tam jít. A mám pak pár informací, až tu bude i Mrkven. Hádám, že si něco zjistilo ve věži. No ano, kdyby jenom něco. Začíná to být zajímavé. Dobře, takže vyjdete na to, do ty hospody. Mrkvene, ty tam pomáháš? Já pomáhám. Nebo radši sedíš někde v koutě a píšeš si? Já spíš v koutě a píšu si, no. Dobře, takže to nebudem teďka řešit, takže vy vlastně jak vejdete, tak vidíte ty nachystaný stoly doslova jako poobědová pauza, jo. Takže jak si sednete k jednomu stolu, tak hnedka vám tam přilítne polívka a jako druhej chod to slova lasagne, jo. Takže... To bylo rychle. Tak dneska už se nepohnu. Já tě nevím, co jo, můžu, nemůžu. Jaká je ta polívka? Co je to za polívku vlastně? Mám říct česný kačka? To rok se nechytá, ale... Jo, máme česný kačku, ano. Prosím. Byl by chleba k tomu. Mám chut na dalamánek. S krustičkou. Nope, ne, žádný prstivo k tomu nechci, fuj. Ten rok sedí a očem do prdele. To je joke z zapovězených zemí, pustě poslední díl, vidíš. Stačí ti náhleďák. Stačí se podívat na náhleďák, ano. Nevím.
to je, když máte... Jako? No jídlo je dobré. Jak on se jmenoval? Alfred? Fernando. Fernando. Alfred byl otec mrkvena zase. Ano. Fernando, chtěl by to ještě nějakou láhev dobrého vína, máš něco? O jistě, pro naše slavné hrdiny určitě všechno. A já vám tam pošlu mrkvena, on tam sedí někde. On je tady. Ano, on je v kuchyni. Mrkvene! Co je, Fernando? Máš tu spolucestovatele, kamarády, máš, dones jim nějaké víno. Tam jsou na polici. Je tam nějaké dobré? Samozřejmě, vem to z vrchní police. A která je vrchní? Ta vrchní. Tak jo. A se beřbou přes tu místnost. Ano, doslova. A my tam stydu po... Já teda udělám antré jak nejlepší boss. Otevřu dveře ze skladiště. A... Z kuchyně. Z kuchyně, no. Takže v jedné ruce mám zápisníček a v druhé mám nic a v magické ruce je láhev. A na sobě zástěru kuchařskou. A i s čepičkou. A i s čepičkou. Ahojte. No. No tady je. Azdar mrkvene. Aurora, to jsi vařil ty? Ne. A já už se lekl. Já se ne. Já jsem si říkal, že to nějaké dobré. Já vařit umím, ale... Něco tomu ale chybí. Fernando. Kdyby vám chleba? Měl by si dbát smetany asi dvou rybu. O, dobře. To měl kombinaci. Někde to splašíme tady. Cilo občas z rybárny přinese rybu, ale má to takové divné chutě. Tak rybu ne, tak jenom tu smetanu, to je v pohodě. Ti přinese čbán smetany. Takže já si zaprvé si smetanu přijde do ty polívky. A pak tím ještě ponesu lasagne a pak to celý k tomu připijím. No, to je dobrý. Měl bys Fernando ještě nějaký placatý chleba? Jistě placatý chleba, ten... Na chviličku by byl, dáte si s ančovičkami. Jasně, no to nejlepší budeš, Fernando. No, tak hnedka, za chviličku vám to donesu. Aurora, nemáš tasemnici? Já se tak jako potíval tu tlamu a ty panívky s nasmetanou. Cože to je? Protože je? Tase... Nic. Já se radši napiju toho vína. Já to nebo... samozřejmě zapiju to smetanou. Ale to je možná ještě jedno vysvětlení, ale na to byla celou dobu s náma. Co myslíš? Zahuhlám tak jako spolu pucou. Nic, že jsi nebyla u svýho přítele. Nevím, na co narážíš, nevadí. Pokražuju vidle. No, každopádně. A Baron tam jenom jí tou lžičkou, tak jako elegantně sleduje tu Auroru. A do toho tam povídá. Jsem zjistil pár věcí. Ne, na tohle nemůžu se koukat, to nejde. Stalo jsem se ve věži. Mluvil jsem s Mist. Chce, abychom navštívili pár těch starých dobrých gnomů, tak. Co jsme potkali tehdy v Nomgardu. No, gnomové. Ano, prý mají něco, čemu říkají graná, tak ti nám to dá v nějaké propasti za 3 dny. No, proč propasti? No, já jsem taky nad tím přemýšlel, ale ve skutečnosti ten hostinec není nejlepší místo, bych asi řekl. Možná ta propast byla nakonec na tom líp. Hostinec na půli cesty. Tady na cestě? No, ten na cestě. No, však ten byl už v pohodě snad. No, už dvakrát se tam něco semlelo, možná. Možná ta propast bude lepší. Ale vždycky jsme přišli a zachránili. No právě, tak. Oni nesou nějakou věcičku. Ale. A to byla jedna věc. Další věc, stavil jsem se za Gáliem, ten člověk není normální. A jednak chce zprovoznit Tevarův experiment znova.
Prosím. Čiže... možná ale pomůžeme. Ne. Počkej, já si pro ně pokusím. Kouknu se na jeho zápisky a jestli to bude dávat smysl, tak možná ano, protože ten artefakt, my jsme tam sami docela, že? Asi potom, protože všichni už jsou na jedený potom. Mm-hmm. Jo, jo, máte tam odpadku. Já se ještě pomůžu, když tu pobyt tam nikdo nezůstal. Takže místo draka to město zničíme my. Hmm. Ne, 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 no možná ne, já ho to... Jo, možná, to jasný. Tak ho to nenechám, není nic jisté. Každopádně ten artefakt, co hledá Černosmrt, by mohl být kámen zkázy. Což nezní jako příjemný předmět, ale prý umí dělat zajímavé věci. Třeba jako zkázu? Třeba jako prý plnit přání. Zkázy. Ví... Ale tak ty lidi zase na druhou stranu, buď ten předmět nechtějí, aby používali, tak mu dají nějaký takovýhle jméno. A nebo prostě aha, se jmenuje předmět zkázy, protože se ho snažil získat Talivar a přivedl tím zkázu. Ale jestli ten předmět umí skutečně dělat to, co by měl dělat, tak by z ní velice zajímavě. A ten se nachází teda tady? Ten se nachází v úplně jiné sféře. Jak v jiné? Jak jako v jiné? No, v jedné sféře. Jak jiné? Není nic jiné. Máte tam na mapě už naznačený, kde je ta rokla, jo? Oh. Chceš mi jako říct, že jakože si otevřu portál a vlezu někam jinam, jo? Kde by třeba byl svět jenom zhoub. Nebo vidíte to? Ne. Aha, dobrý, zhub, já to hnedka dám. Zrovna zhoub nevím, ale víceméně ano. Tak, teď už to budete vidět. Tak. Zapomínám tam dávat pravomoce. Naše sféra není jedinou. Blbost. To není blbost, to je fakt. Jak fakt? Mi ukáž nějakou jinou sféru. No to možná uvidíš zítra. Jak? No zítra mu přivezou ten předmět. A jestli... a uznám za vhodné, že to bude v pořádku, tak on provede ten svůj experiment, já mu nejspíš pomohu a dostaneme se do jiné sféry, kde a je když, ten kámen. A když, to nepom- když mu to nevyjde, tak... proč by to nevyšlo? No, a co se může stát špatného? Exploduje město? Víceméně, ale pokud to bude vypadat, že je šance, že exploduje město, tak ho to nenechám provést. Což se spleteš? Ale prosím tě, proč bych se pletl? Vím já. No a přijdem na ten... o, na ten okamžik, kdy to už bude vážný a špatný. Jakože jestli poznáme, že se to... schyluje k něčemu špatnému, než se dostane. Uvidíme draka? Nejspíš ano. Tady je nějak moc nejspíš. A asi a možná. Ale to se nesmíte všeho tolik bát. A proč chceme do týné říše? Protože tam je ten kámen. No jasný, ale nehrozí, že tam můžeme zůstat? Je tam vůbec kyslík? Můžeme tam vůbec existovat? Těžko říct o tyhle konkrétní sféře, protože já si to potřebuji si to zjistit víc informací, tohle je jenom předběžný plán. Na předběžný plán to vypadá jako docela ambiciozní cíl. Je to jeden z ambicioznějších cílů, ale tak jednou to přijít muselo. Upřímně no, se docela by... těším cestovat do jiné sféry, jsem vždycky chtěl. Nebylo by dobré to probrat ještě... s někým jiným tady? Kým? Mně to vypadlo jméno. S Giseldou? No s tou Giseldou, ano. Proč? Jakože přece jenom budeme ohrožovat celé město. Nebudeme ohrožovat vůbec nic? Co je na tom stále tak nepochopitelné? Buď se to no, neprovede, anebo se to provede, když to bude bezpečné, to je všechno. Dobře, budu věřit. Informace, co máme my, že Strider odešel do Letohradu sdělit asi informace svým nadřízeným, to už nebo jak to říct. A to je vlastně asi všechno. Hmm. A co ty Marko, nezjistil jsi něco zatím, co jsme tě neviděli nikde? Jo, večer bude tady oslava. Ahoj, jak to se bude slavit?
No, budeme slavit, že jsme zničili kostěnou loď. My jsme ji nezničili. To nikdo nemusí vědět. Je tady? Není tady. A pak přijede a co potom? No, tak bude druhá. Tak se tu taky není jenom jeden na světě. Se nemůžeme slavit něco, co jsme... Ty bys něco takového vůbec dokázal oslavit? Takže bych se vlastně neměl moc radost. Už píšu baladu, představ si to. A jak každopádně to... ještě jedna věc. Já jsem viděl, že ta loď se potopila. To máš pravdu. Takže? No a Bado, nepovídej. A ještě jedna věc, když si takhle jenom z hlavy, to s čím musím přečíst si to znova. Když vemu ty poznámky toho Talivara, tak pokud se tam skutečně podaří provoznit tu jeho věž znova, tak by nám to taky mohlo otevřít rychlou cestu sem zpátky, protože už jsem díl uvažoval nad jedním takovým kouzlem, který právě funguje s cestováním skrz sféry. A s trochou štěstí by nám to mohlo pomoct dostat se sem prakticky kdykoliv. Během velice krátkého okamžiku, což by se mohlo hodit, jestli přijde drak. Vím, že zabráníme tomu drakovi přijet. Ano, samozřejmě. A nebo prostě, až se sem jednou budeme chtít vrátit, tak to půjde rychle. Dobrá, já si nejsem jistá, jestli večer tady budu na oslavě. Nepřijde mi to jako vhodná situace k čemukoliv naslavení. Ty nechceš na druhou stranu dodat lidem morálku. Ty jen pesimistko. Jen se toho nechci úplně účastnit, protože si nejsme jistí, jestli ta loď se vrátí nebo ne. Nevíme, jestli je opravdu zničená a nepřijde mi v pořádku slavit něco, co se teoreticky nestalo. Chceš mi říct, že by se mohla vrátit za tuhle kostěnou kost? No a proč ne? Vyprve pořád? Dobra, já jsem s tím plánem. Ty to sebou táhneš celou dobu? Ano. Kde to máš, dítě? Je to obrovský, to je stehenní kost, proboha. Čouhá mi to z baťovu. A co když je to jeden z těch knězů? Každopádně jedna věc je zvednutí morálky a druhá věc je dodávat falešnou naději. To pak může mít ještě opačný efekt než dodání morálky, když se ukáže, že to není pravda. To zjistíme, až to zkusíme. Ne. Proč to zkoušet? Proč chceš riskovat, Markona? Proč zkoušet to? Proč obětovat svůj čas, aby jsme zachránili Ježíši? Ne, já se ptám, proč riskovat. Teď, proč riskovat? A co riskujem? Ale proč to musíš pojmout tímhle způsobem? Proč to neuděláme třeba oslava, že jsme pomohli osvobodit bronzovou dračici? To spojíme do jednoho. Nikdo neví, co jsme skutečně udělali. No to jsme skutečně udělali, nikdo neví, co tady dneska bude. No, ty bys to měl vidět, když to pořádáš, ne? Prostě oslavíme naše vítězství a zachránil dračice a potopení lodi. Záchrana dračice, to bych ti i uznala. Já myslím, že takhle, jak to podali, to v pořádku. Ale jo, pokud asi se nebude dávat... to zní fajn. Jestli se ale někdo zeptá, jestli ta loď se už nevrátí, tak prostě... Tak co mám, jako že... na tomu nedokážu odpovědět, jako? Že doufáme, že ne. Udělali jsme všechno pro to, aby se nevrátila. A minimálně nemá s kým se zatím vrátit, protože posádka už neexistuje. Nějaké informace jsi zjistil? Nějaký důležitý informace třeba? Já? Rozhodně. Je tady nová hospoda. Dělají nějaké napíchovat... A kromě toho... Krade nám kšefty. Je to třeba, já nevím, tu vlastně po městě asi ne, tak jestli třeba něco... Jo, prý tady umírají ruby. Co by nám pomohlo? Ale... Tak jsem jim doporučil, ať si dají ryby do kádí a... Bude to v poho. Umírají ryby, to asi není úplně normální, ne? Jen tak, že by umírali lidi z ničeho, ryby z ničeho nic. No, není to úplně normální, může tam být nějaký zdroj nákazy, ale možná to je jenom plán na odvedení pozornosti. Kdeže konkrétně by to mělo být? Někde u bažiny.
Neměla by být ta hra upaženě doupět toho draka? No... Čeště náhodou jenom. Vím já! Tam. No říkala to dračice, ano. Myslím, že tam aspoň bylo. To by mohlo být souvislost klidně spolu. Nebráním se tomu jít se do bažiny kouknout, co se tam děje, ale můžeme se zkusit kouknout po těch rybách, ale ryby se mi skutečně řešit nechtějí, když tušíme příčinu toho, takže bych to řešil, no. To ano, jenom, že jen zajímalo, kde to je. Já jenom, že to je trošku času tam a trošku času zpátky. No právě. No nejdůležitější ze všech úkolů a nejvýznamnější bude nejspíš zítra provoznění té věže. Intergalaktické brány, chceš říct, jo? Prosím. To znělo zajímavě. Takže už zítra, jo? Budeš mít dost času na to pořádně prozkoumat? Určitě, ano. No, já když dovolíte, pánové, já jsem teda dojedla. Jsem to do sebe naházela, to jídlo všechno. Tak já bych nechám. Já bych si dal ještě lasagne teda. Nevím, co je. No, já jsem si dala lasagne, já jsem si dala polívku, já jsem si dala placatý chleba. Tak mi co byste si povídali. Každopádně, nechám tady na stole... Ne, nedám. Nechám tady na stole dvě zlatky, když tak to pak za mě zaplete, já se do trošku projít, provětrat. Teď jsem se trošku předspala. Dobře. Hej, Fernando! Vyrážím ven se vyvětrat. Ano, vyvenčit. Pane Bede? Výborné jídlo. Nezbylo ti ještě něco? O, jistě, můžem se kouknout do kuchyně. Něco tam určitě vyštracháme. Dal bych si přídavek. Tam přidám, že jste jedli cca přes půl hodiny a... Toto. A jistě donesu. Hnedka tak jako přišoupá. Hnedka jako... Tak jako k vám tak jako přišedne a... Prý jste se postarali o tu kostěnou loď, tady mrkven prej byl. Ano, pane, já jsem trošku jenom zraněn, ale v pořádku. Od rybářů tady slyším většinou i drby, že prej nějaká mlha se pohybuje po vodě. Mlha po vodě? Moment, není to normální? To se docela děje, ne? To je docela normální. Ale většinou se nepohybuje sama od sebe. Jakože by měla nohy? Tak fouká do ní vítr, že ano. No většinou ne, ale je to prej taková hodně hustá, nepropustná mlha. Občas se tam nějaký blesk objeví a lidi, když se tam rybáři, se toho strašně bojí. Je z bláta dolů, že tohle tady si člověk nepomůže. Přijdeme, vyřešíme jednu věc. Konec, ano. No o té lodi, minimálně ty, co jí řídili, těch jsme se zbavili. A to doufám, že už... jich nebylo více těch lodí. No. To doufáme taky. Asi tak. No a to jsou zvěsti jenom od rybářů, nebo o té mlze? No, od všech, jako kdo přichází z moře. A je tu někdo, kdo by nám o tom řekl víc, nebo? Nevíme přímo, říkali jenom, že mlha. Ale nikdo víc jako asi neví. Nějaký mrak se pohybuje. No mrak asi víme, kdo zatím stojí, ale musíme zjistit... No, zkusíme zjistit, kdy se vrátí stojka. To bude vědět. Jestli určitě. Za týden nebo tak. Zkuste v rybárně jediné. A co nového jinak tady ještě? Asi už nic. To se jako zakoukne, jenom tady mrkven mi tady nadělal práci. Nadělal jsem, no. Uvidíš. Jo, to je mrkven, no. Ta balada bude to ale topíček, pane Fernando. No to doufám. Večer jsem tady nachystány, jak na rybě na moři. Víš co, ono to bude lepší než od Reginalda z Fumato.
Ale to byl nejlepší bard v naší krajině. Ale je mrtv. No dobře. No. Jestli to je všechno, tak já se zase odeberu. Odebeš. A co naše Aurora? Aurora se tak jako courá tady takhle po tom nábřeží, nebo jako po tom mole, že jdete a čumí na vodu. A my jste to k... Actually k Mary. A... Já bych, jestli to bych mohla, tak poprosit chlapce, naše milé, nebo aby se sundali sluchátka. A to bych ti mohla napsat, to je true. To bude lepší, domluvíme se přes písání. No prostě si tam jdu se do toho, něco jdu řešit. To je v pohodě. Mm-hmm. To nevíme. Počkej, zkus mluvit? Budeme mít tajnosti a potom... Ne, v pohodě. Ne, nebudu nic říkat, v pohodě. Můžete řešit další věci. Mrkev. No. Já musím odejít spokojená, tyjo. No, Mrkev je spokojený. Ne, že musím odejít z pokoje. Nemusíš. Nemusíš, ti říkáme. Říkám, já to chápu. No dobře, necháme ho bejt. A co nasadí sluchátka? Necháme ho bejt. Takže asi to nějak jako zkusíme teďka zrychlit. Aurora něco řeší z Mary, tam mi potom napíše to zpráv. A uděláme to potom asi na příště. Dneska už asi nic řešit se nebude. Typuju. Já si můžu nasadit sluchátka. Já si myslím, že potom... Ano, to ti říkáme celou dobu. To časové. Potom bohatém obědu budu odpočívat. Mm-hmm. Do večera. A můžeme, jestli Mrkev má něco připravené na večer, tak to dát jako poslední věc. Já ještě dneska odejdu, ale taky ti to pak napíšu, to bude krátký. Dobře. Já taky ještě něco pořeším do večera. To záleží, jestli to chcete slyšet teďkom nebo ne. Nebo příště. Nebo tím začneme. Jo, jako to. Co budete kdo chtít řešit zase tajně se mnou, tak můžete. Tady máte rozmazaný sneak peek. Já už jsem to napsala a ty asi se utušíš, o co jde, takže... Jo, to já jsem věděla rovnou, takže jako ono... Doufám, že k tomu bude hudební doprovod. Jej. Uděláš mi beat, víš? Takže já bych to asi už teďka nechala, já jsem to taková jako dneska utáhanější, takže... já jsem měla jako náročný... Utáhanější. Já už mě to za chvíli jako zůstane, jo, jako... Ne, takže příště začneme asi mrkvovou seancí. A pak uvidíme, co se stane ten následující den, neboli prvního, co by to mělo být? Co by to mělo být za měsíc, aby jsme věděli? Summertide, Flamerule. Prvního Flamerule! Summertide, no, je to přeložený jakože to, takže do angličtiny. Takže je to jeden, myslím, z prvních letních. Jo, to vlastně už letní slunovrat byl, my jsme začali letním slunovratem, takže je první jako takový letní větší měsíc, takže jako kdyby bychom měli červenec, když to přeložím do naší doby. Takže začneme prvního, teda jako ve hře. dořešíme pár věcí, myslím si, že nastíněné, co se teďka bude dít, asi máme. A příště už by to mohlo být trošičku víc akčnější a svižnější. Jeho dnešní díl byl takový ukecanější. A jelikož Mrkev teďka má novou práci, tak já jsem teďka byla 3 dny doma sama s Matějem. A jak si s naším hyperaktivním dítkem, tak jsem i dneska odpoledne spinkala, dospinkávala jsem se, abych měla na večer vůbec energii, jo. Takže proto dneska nebylo za stolik připraveného, ale myslím si, že informace pěkný. Jinak navazující kampaň, kterou teďka jako kdyby oficiálně jsme začali, do příště si dejte level up. 20. level. Ne, o 1, plus 1, takže 11.
Takže do příště si můžete úplně v klidu naklikat level up, nachystat si to. A dnešním dílem vlastně jsme začali třetí část Lejlonské kampaně, nebo trilogie, která se jmenuje Divine Contention. A uvidíme, co tam všechno se stane. A jestli to bude stejně, jako, jestli to bude zajímavý hlavně. A za mě je to docela zajímavý, máte se na co těšit, hlavně jedna část na to se těším úplně mega, takže to jsou jako natěšená. A plus jsem chtěla ještě tak jako nastínit, že vlastně dojedeme tady tu kampaň a pak budeme čistě navážeme už vlastní tvorbou, takže uvidíme, jak to potom dopadne. Tak na to se, všichni se určitě na to všechno těšíme a těšíme se. Takže je co, já mám do příště ještě docela dost práce, to ještě více připravit, ale na stínění to je úplně úžasné, takže si myslím, že to. A mrkvička nám začne s naším přednosem, bude, normálně začneme v hospodě a pak budeme pokračovat dál. Ano, mrkev něco psal, má to na celou stránku. Musíme ho pochválit, umí se psat věci. Takže bychom se mohli klidně s váma rozloučit, jestli se těšíte na příště, určitě přijděte, za chvíli uvidíte naše video na YouTube, takže dávejte lajky, sdílejte a pište komentáře, budeme za všechny feedback rádi. A kdo to nedá, tak tomu naroste chobot. A nebo uvidíte polonahou fotku mrkvena, to taky stojí za to. Ježiš Mariana, prosím, ne. Protože jsme hodní, můžete si vybrat kterou půlku. Spodní nebo vrchní, jo? Nebo levou nebo pravou. Já jsem chtěla říct jenom Mirakelovi, ať je příště připraven klipovat na tu jeho píšičku, ať to máme zaznamenáno hezky v klipu i. Klidně, já zvládnu vše, jinak ty dostaneš full body. Jinak chce celého nahýho mrkvena. Full package. No, on si to říká, kterou půlku, ale on myslí, že to se jako podělí takhle vodorovně a buď máš předek nebo zři. No, tak uvidíme příště. Takže tak. Takže můžeme mávat, můžeme se rozloučovat a... Příště. Jdeme mávat a to znamená jediné, že to jdeme vypnout.